Milí posluchači, vítám vás, já Toren společně s Rajinem. Vítám vás taky. Společně s Roudim. Taky vás vítám. U dalších plků, tentkom tu máme podcast číslo 72, opět tu máme nějaký noviničky, opět tu máme dojmy a hoši, asi to nebudeme zdržovat, chceme si udržet cca tu hodinku stopáže, takže jsem rád, že se po 14 dnech opět tady slyšíme a vidíme, nevidíme vlastně, slyšíme jenom. Jsem rád, že se nám to znova povedlo. Ano, a vlítneme teda rovnou na to. Hele, jestli teda můžu poprosit přímo Roudyho, myslím si, že jeho tahle zpráva jako hodně potěšila, nebo minimálně z toho, co z mě psal, tak pojď rozebrat novinku kolem Shaman Kinga. No, mě to sice potěšilo, ale na druhou stranu nejsem žádný velký odborník na Shaman Kinga, nicméně. Teď se oznámilo, že bude nový anime Shaman King, který na rozdíl od toho předchozího anime zadaptuje kompletně celý ten původní příběh, celých těch 31 nebo 32 svazků. 35. Jo. Protože že jo, to původní anime vlastně zadaptovalo jenom část a potom už si vlastně ten konec udělali podle sebe. Takže teď vlastně přijde ta kompletní adaptace s tím, že zatím není oznámený studio, takže můžeme jenom spekulovat, jako kdo to bude. Jo, v minulosti se objevovaly zprávy, že by právě o tu adaptaci Shaman Kinga měla zájem studio MAPPA, takže uvidíme. Každopádně já teda samozřejmě jako spoustu lidí jsem viděl nějaký díly Shaman Kinga na Jetixu, že jo, na Jetixu to bylo, ale nikdy jsem to neviděl celý, takže já se na to hrozně těším, jo, protože vlastně jako konečně... Ty za ní to původně anime neviděl celý, jo? Neviděl jsem to celý, vždycky jsem viděl prostě jenom pár dílů, ale neviděl jsem to celý. Nějaký části, že jo, jak jsi to nezapnul. Přesně tak, jak říká Dikon. Takže jako já se na to těším, že si konečně ten příběh dám celý. Takže tak, no a co vy, Hoši, jak se těšíte vy? Vy jste to asi viděli celý, to původní anime. No, já jo, s tím, že teda vím, že Niko četl i mangu. Je no to a tak? To anime jsem možná viděl i víckrát, protože ono vždycky, když ti to dojede do konce, tak ti to spustili znovu na tom Jetixu. Jo, reprise, takže, jo. Takže jsem to viděl celé a potom možná jsem si to ani někdy stáhl, aby jsem to mal jako celé taky ucelenější. A potom jsem čítal právě i tu mangu. Nečítal jsem ten sequel, ten Flowers, který by mal být o těch jejich děťoch. Mm-hmm. Ale tu původnou mangu jsem teda dočítal. Dočítal jsem teda, nevím, nějaké 2-3 roky nazpäť. Ale úplně už mi to trošku vyšumělo z té hlavy, že už to moc nepamětám. Vím, on tam je jenom nějaký turnaj, ne? Ten no, šamanský, jak ta hvězda no, tam padá. No ono jakože pokračuje ten turnaj, ale jak to bývá, myslím, už v anime a v mange, tak myslím, že ten turnaj se nějakým způsobem nedokončil samozřejmě. Že těž tam ten Zek, ten hlavní antagonista, do toho nějakým způsobem zasiahol a těž to nějak prerušil. A potom teda tam nějak jako všetci fajtili, že jo, aby prostě toho Zeka porazili a nestalo se to, co ten Zek mal v pláně. No, takže bohužel nemáš úplně jako, že bys tady mohl vytáhnout, jestli ten konec je dobrý nebo ne, jestli teda si to tolik nepamatuješ. No, nepamatuju si to právě, ale myslím, ale minimálně mám tak jako, že pocity a většinou, víš co, že i když keď si nepamětáš ten příběh, tak většinou to zanechá nějaké emoci v tebe a zase mi, že jsem byl trošku zklamaný z toho, z konca, že to nebylo také jako nějakým způsobem, jako jsem si představoval. Ale zase jako v nové adaptaci s epickou animačkou, víš co, jdeme tomu tématu. Ne, já to milujem tu sériu, to má neberte zle, já to milujem a kluně, teda ten konec není až taky podaraný, však těž to je starší manga a těž potom už to myslím, že už to nemalo taký úspěch, keď to vycházelo a chceli to vlastně čím skôr utnout, takže možná i na toto narazil ten Shaman King, že vlastně už to jako chceli ukončit, takže prostě musel si s tím troška pohnout a nemohl to rozpísat. Ale jako celkovo tě prostě tě postaví a ten svět je podle mě super. Je to taky trošku taky Harry Potter, víš čo? Že těž tam máš vlastně těch šamanov a máš tam normálních lidí, ty šamani jsou nějakým způsobem schovaní v tom světě, potom tam máš toho Voldemorta, toho Zaka, který vlastně se chce zbavit těch maglov a nevím, jakože mně se páčí ta myšlenka a ten koncept toho celého, toho Shaman Kinga. Já jenom teďkom teda jenom, aby Roudy se když tak necítil nějak špatně, tak jenom dodám informaci, že těch 35 svazků té mangy, tak tam se do toho započítává 32 svazků té původní, plus jakoby ještě nějaký definitivní konec, protože Shaman King potom po roce 2004 vyšel v nové edici a tam právě byly nějaký jakoby bonusy navíc a to právě, tam se jako mluví o tom skutečným finále, no. Mm-hmm. Načež potom, jak už Niko naznačil, tak na to navazoval Shaman King Flowers, Flowers ten běžel 2 nebo 3 roky, to bylo kratinký a dokonce ještě byl Shaman King
Ending 0, který zas byl o nějakých jako původech, a dokonce ještě potom bylo nějaký spin-offy vyloženě o postavách, takže toho bylo fakt hodně a ta značka se docela dojila, no. Ale na tohle jsme podle mě jako čekali, teď si myslím, že ideální příležitost, vidíme to návrat, že jo, Digimonu má ten remake, viděli jsme to i u Pokémonu hodně často, mám pocit, že k tomu hodně se teď sklouzává, Hunter x Hunter to měl v minulosti, takže já si myslím, že tohle je hodně pozitivní zpráva, dávali jsme to i na Instagram, pár lidí tam na to reagovalo, takže očividně tu pořád jsou fanoušci a já si myslím, že... Já si myslím, že jako tu právě byla lidi a ty, kteří nás teda spočívají a vrátaně nás, že jako na Shaman King jedna z těch věcí, na které jsme vyrastali. Ještě bez toho, abychom vůbec věděli nějaké anime, že čo to je a podobně, že jo. Já teda... Prostě jako koncept to funguje skvěle, takže... No, já teda... Se nedivím, že ani na tom Instagramu byly prostě pozitivné ohlasy a hype byly na to. Povídej, Rody. Já teda ještě přihodím dvě spekulace. Před lety jsem četl vlastně takový článek, který se právě zabýval tím, že kdyby jako znovu oživili Shaman Kinga a vlastně adaptovali celou tu mangu, tak jestli by se vrátili ty původní hlasoví herci. A v tom článku se zmiňovalo, že pravděpodobně ne, protože tehdy ty hlasoví herci, co dubovali v japonštině, tak to byli jako neznámí lidi a dneska jsou už to všechno obrovský hvězdy a pravděpodobně by se to už nezaplatilo, ten cast. Takže s vysokou pravděpodobností se ten cast podle mě bude měnit. A ještě jedna taková zajímavost, co jsem z toho pochytil, když jsem viděl vlastně to oznamující video, tak jestli jste si všimli, tak je tam ten původní japonský opening, jo, což možná nějaký formě se ho dočkáme i v té jako, nové adaptaci, ale to si musíme počkat. Jenom to mě tak jako zaujalo, že ho tam použili v tom traileru. No ono je pravda, že 20 rokov to je vlastně od té doby, čo vyšlo to anime, takže 20 rokov je dost velká doba na to, aby si nějakým způsobem vybudoval kariéru. Ale mi ten trailer strašně se líbil. Já jsem si ho pustil asi dvakrát a úplně mě to hypelo. Je to super, protože nějakým způsobem to odkazuje i na původné anime a i na mangu jako taku. Takže je to jako fakt dobré to správný. A to jako není ani trailer, to je skoro taky teaser. Rozpohybovaná manga ale, trošku, no, jakože, ale bylo, že tam nevidíš žádný záběry, no. Jasný. No. Možná. Dobrý, tak jo, kde naopak jsme viděli nějaký záběry? Mimochodem to logo Shaman Kinga je pěkný. Kde jsme viděli nějaký záběry, tak to je nový trailer na poslední sérii Shingeki no Kyojin a tak on Titan, kde jsme teda už viděli, jak se chopí té závěrečné série jiné studio MAPPA. No a mě teda zajímají vaše názory, já se přiznám, já nemám zkouknul ani tu třetí ještě sérii, já totiž čtu krváckou mangu v češtině a pak si asi to anime jako dojedu, no, že prostě nějak na to extra nespěchám, na to anime. Ale jak to máte teda vy? Já vím, že Niko to čte, že to furt čteš, už jsi teda skoro na konci. A pak by mě zajímal i Rody. Tak Niko, řekni, co si myslíš o těch prvních záběrech. Páč, trošku je to jiný, ale furt si to drží ten styl. Je to jiné a jako je to MAPPA, veš, takže oni nějak ještě neprvně nešlapli nějak vedle s ničím. Ale byl by som radši, kdyby se to dostali u toho prostě Production IG, protože prostě pečo mení nějaký ten art style a pardon, a nějaký celkový ten flow, jako keď už vlastně končíš u poslední série, nevidím moc na to důvod, bohužel, ale tak aj tak se na to těším. A co se týká té mangy, kterou čítám, tak s mangou jsem mal vždycky problém prostě, že se mi tam strašně spájali tě postavy, že jsem mal prostě problém nějakým způsobem rozlišit a aj celkovo nějak ten příběh té akcie, že tam děje, strašně často se v tom ztrácám té mangy, bohužel, a nedokážem si to úplně naplno užít, takže prostě aj to anime je pro mě lepší a možná trošku mrzí teda, že se mění ta produkce toho, ale zase na druhou stranu můžeme být rádi, že to nedostalo nějaké zlé studio, ale že naopak prostě má to ta MAPPA a ona se určitě o to postará dobře. Akorát hovorím, jediná věc, to mě mrzí, že se troška změní ten flow toho. Jinak ty záběry, já totiž jak to nečtu, ty záběry, které jsou v tom traileru, jsou přímo z mangy, nebo je to vyloženě jenom trailerová věc? Dokážeš odhadnout? Je to z mangy. Jsou to je přímo scény z mangy. Okay. Mě tam teda zaujalo, že tam skoro vůbec nejsou ty hlavní postavy. Já teda v tom příběhu moc daleko nikdy nerošil, že tam se ještě dostaneme, ale... Já tam v podstatě nechcem spoilovat, že jo, ale když už to vlastně... To anime tě nějakým způsobem naznačuje, že ty vlastně budeš úplně někde jinde a že budeš řešit úplně něco jiné ze začátku. Aha. A potom se zase vrátíš zpět k tým postavám. Takže ono to bylo i také mangy, že ty jsi čítal tu mangu a potom vlastně si něco zastalo a ty jsi vlastně pokračoval tom čítání a úplně nějaké jiné postavy a celou dobu ty jsi vlastně zpamětával, než co se děje, ne? Že vlastně že či nečítáš úplně jinou mangu, si mal pocit prostě. Ne? To bylo také zvláštní, jak by jsem nezačal čítat ten prequel k tomu, jakoby, že to bylo fakt také jiné. No. Ale potom se dostaneš postupně k tomu a. A je to fajn, viacej se tam řeší vlastně ta historie celého toho světa. No, třetí série končí tím, já nevím, že to je spoiler, jakože
tím skokem, tam to končí ta třetí série, tím časovým skokem? Aha, no já jsem jako nechci podat, že tam je time skip, ale, okay. Ale hej, malo by to skončit tím, že... Okay. Ono jako takto, toto začíná a ty se dozvědáš, že tam byl time skip. Okay. Touto sériou, která začne, se dozvědáš, že tam je time skip, ty se nedozvědáš na konci třetí série, že bude time skip. Okej, okay, sorry. A tak to bych tak špatně nebral. Ale mně se zdá, že už jsem to raz vyspoilil. Jo, mně se zdá, že jo, ale lidi to všeobecně ví, protože ty postavy jsou postarší. Ale dneska není timeskip, nebo no, dneska není timeskip, když to vychází od 2009. Tak dneska naopak, prostě... kdy není timeskip, to je špatná manga. To je divný. To je divný. Jako Hunter x Hunter. Jo, jo, přesně. No, hele, já jsem hodně zvědav. Ty teda, Rody, ty to máš jak? Ty nemáš zkouklý to anime a mangu máš načtenou? Ne, ani. Ale já jsem viděl prvních pár dílů anime a viděl jsem i prvních pár kapitol mangy, ale korektně řečeno, to nikdy nebyl můj šálek kávy, takže jsem nepokračoval asi a nikdy ani úplně pokračovat nebudu. Ale právě ten trailer jsem viděl a jako zaujalo mě, že teda změnili tu animaci. Ale mě by teda jako dost jako zajímalo, jako Niko už to teda jako nakousl, jo, ale co jako říkáte na to, když se jako takhle v půlce jako nějakého jako úspěšného projektu, jako je Shingeki no Kyojin, když se takhle jako změní ta produkce, jako úplně nechápu, proč jako se tohle to děje, tak jako... Tak stalo se to u Nanatsu a One Punch Mana třeba. No dobré, ale jakože já jsem teda, že Rody podal, že půlce, ale jakože jaké půlce, ty jsi na konci tebo se na seriál. No, jako je to poslední. Takže jakože kdyby si půlce, tak si ještě půjdeš, no OK, no, ale změníš to na poslední sériu. No, mně to, jako... to přijde jako strašně. Jak pravím, je mi to divné, prostě fakt nerozumím tomuto kroku. Hmm. Možná ten IT production, oni mají fakt jako nějaký problémy, no, protože i ta vlastně poslední série Haikyuu se mě teda jako vůbec jako animačně jako nelíbila. Tam jsem s ním měl obrovský problémy a vlastně se tam taky měnil art style a jako podle mě k mnohem horšímu. A jo, takže jako možná mají nějaký problémy, možná jim odešli animátoři a z toho důvodu nedostali tu poslední sérii, to já jako nevím. Ale jako přijde mi to jako fakt hrozný, no, když jako takhle jako zavedená značka, já teda Shingeki nesleduju, takže mě se to jako nedotýká, ale četl jsem nějaký komentáře na sčítání a tam to jako dost řešili, že jako, teď nevím, jestli se ta postava takhle jmenuje Levi, nebo Levi, nebo já nevím, jak on se čte. Levi, no. No, že jako vypadá jinak a že jako vím, že jako tam ty lidi to tam... To je jediná postava, která se nějak nemění vzhled. No, jakože ona se nemění vzhledou, ale jasné, že to kreslí někdo jiný, že tam ten art style bude trošku odlišný, že jo. To, jo, a vím, že to tam právě jako řešili a že to je jako trošku podobnější manze. Což jako taky nevím, jestli je dobře, že zrovna manga, ty pár kapitol, co jsem četl, tak myslím si, že to anime jako tu podobu té mangy dost povýšilo. Ty, ale já mám teda pocit, já nevím, či se mi to nemáří, ale ono Production IGN spolupracoval na to s Vitom. Jako jo, žena. Ne, na první sérii 100 Pro, ale pak se odštěpili. Pak se odštěpili, že už to dělal IGN. A Vit si dělal tou Cabaneri a tak dále, no, a no. Vím, že Vit jako potom od nich jako odstoupil. Ale nevím, jestli to bylo až ve druhé sérii. A nebylo nějaká jako, že dcerská společnost, nebo něco také? Ty jo, tak to nevím. Já nevím, že, jako, že vlastně jako raz se to už nějakým způsobem stalo v těch titánoch, že jo, že prostě se tam trošku jako nějakým způsobem změnila ta produkce, ale jako ne tak razantně jako teda, že to robí úplně někdo jiný. Tak to je jako trošku... možná to robí, jakože nějaký ty z původného týmu přišli těž do té mapy, alebo že si mapa zaplatila, požičala, ale asi nedostatočný počet lidí, nebo mapa si prostě zadělila, že teraz to spravíme trošku jinak, nech všetci vidia, že to robila mapa a toto robilo prostě jiné studio. Jakože vůbec bych se nedivil, kdyby se tomu tak zadělili, že jo, prostě protože je to velká série a těžké by, že mám na starost nějaké takéto studio, tak povím, že urobíme to lepší prostě a urobíme trošku jinak, tam je vidno rozdíl a nech si všetci prostě hovorí a věš čo, že porovnají si prostě Shingeki a tam se pozří prostě na IG versus mapa, že jo. Takže to, ale možná i si jako zadělili, že prostě urobíme to jinak. Nevím, mně přijde, že to je marketingově fakt jako špatný krok. Jako když ta série je úspěšná, jako Shingeki, tam nikdo neměl nikdy problém s vizuální stránkou, že jo. Takže bych jako, přijde jako logický to zachovat. Přijde mi fakt extrémně nelogický tam dělat takovýhle jako změny, ale Japonci tohleto v anime dělají často. Nevím, proč to dělají, že jo. Jakože, ne, ono ještě... jako logicky to není, no, ale jako skoro jsem myslel to, že keby si někdo v budoucnosti někdo chce nějakým způsobem porovnávat studia, takže jako toto oni by se mohli na toto odkazovat, víš. A ono jako v podstatě, ono keď to urobíš dobré, tak to oko si zvykne na to, víš, a ta posledná séria, čo bude mať určitě cez 12 dielov, si myslím, že pôjde asi na nějaký 24, keďže to chcú prostě utnúť a ukončiť celý ten príbeh. Takže tam budu mať priestor na to, aby si ten divák na to zvykol, na ten iný style, no, toho. Jasne, no. Já jen teda dodám, že jsem teď koukám na My Anime List a jako studio je u prvních třech řad vždycky daný jako Vid, s tím, že jedních z producentů jsou právě Production IG, no, takže plus dalších asi pět menších studií animačních, takže těžko říct, jak to tam je. Ale vím, že vždycky v trailerech bylo prostě Vid a IG jako nejvíc, no, vždycky, že to tam bylo hodně. No, já jsem se právě na to vzpomenul, no, že právě jo, tam je Vid. Takže tam jsem se
asi splet. A víc se právě hrá s tou saturací od těch farieb. Tak jsem se asi spletl, ten Vid opravdu dělal všechny ty tři série, no. Tak uvidíme. No, jakože ten od té mapy, ono to trošku působí také desaturovanější a také víc temné, no, ale možno to aj souvisí s tím, že jak se změní ta příběhová linka v tom, že možno to chcou aj zahrát na takovou tu temnější stránku toho, protože vlastně tam čím se bude zaoberat ta poslední série, tak ono je to jako taká. No je to temnější, prostě však je to historie, že ono to tak bývá prostě. Ale asi bych k tomu dodal, jakože asi všichni tři máme mapu hodně rádi, takže lidi, co to poslouchají, se jako nemusí obávat, že by to bylo. Bude to jiný, ale rozhodně to si myslím, že to nebude nekvalitní. Asi tak. Ne, to určitě ne. To jsme jako si myslím, že podali na začátku, že se zhodujeme na tom, že to bude v pohodě, akorát skoro lidi o to, že nechápeme prostě ten krok, že prostě u poslední série změníš prostě produkční tým. Také zvláštne, ale ne, že bychom se na to přestali těšit, alebo čo. No a Rody, já jsem se tě chtěl zpýtat, ty si hovoril, že to není tvoj šálok kávy a proč to není tvoj šálok kávy? Jako nesedí ti příběh, ale proč ti tam nesedí? Moc drsně vlastně, no jako ano, jako to je ta jednoduchá odpověď, ale ten začátek mě přišel, hele, bylo to v době, kdy vlastně byl hit tohle a Sword Art Online a přišlo mi to, já nevím, ten začátek mi přišel taky hrozně jako afektovaný, nebo nesedla mi jako hlavní postava. Celý mi to jako nesedlo, ale jako jo, možná je to na mě i prostě moc temný, jako prostě, nevím, no, asi tomu jako úplně nedám příležitost znovu, no. Já si proč ne, však jako, mně se těž nepáčí plno věcí, které jsi dal, ostatním hodně páčí, měl jen skoro zajímavé, že proč ti to jako nesedlo. Chápu. Dobře, tak jo, pojďme na tu třetí kratinkou zprávičku, já jsem teda vyžebračil nějaký informace, které mě velmi mile potěšily a vlastně jsem si vzpomněl, že už jsem je věděl, akorát jsem si to teď musel připomenout, protože my taky víme, hned krátce po oznámení hollywoodské adaptace One Punch Mana, že se teda chystá minimálně pod záštitou Amazonu americký seriál, ne film, ale seriál, na motivy The Promised Neverland, a.k.a. Zaslíbená země nezemě. S tím, že teda víme, že u to bude Rodney Rotman, který byl jedním ze tří režisérů Spider-mana animovaného 2 roky nazpět, který získal Oscara. A dokonce se na tom bude podílet i jeden ze scénáristů toho Spider-Verse. Čili opravdu v tomhle ohledu jsem dostal docela hype. To jako... Jako jo, no. Tohle je minimálně, jako, to je takový to vodítko první, díky kterému si řekneš OK, to by nemuselo dopadnout vůbec špatně. Ale zase robil on animovaný, ne? No jasně, a teraz to bude prostě hraná adaptace, takže ono to je to dost odlišné. Jako jo, takže ale jako scenaristicky se osvědčil, že jo, jakože úplně bych se dokáže tam propašovat, můžeš tam třeba i scenaristicky propašovat nějaký ty nápady, díky kterým ten Neverland bude mít prostě třeba nějaký drive, no. Což si myslím, že je podstatný, aby to nebyla jenom nějaká obyčejná věc, kdy máš partu dětí ve vězení, v uvozovkách ve vězení a oni se chtějí dostat ven, jo. Ať je to prostě nápaditý, fresh. Ne, jakože jak to urobí a produčně dobré, čo by Hollywood, ne vždycky to bohužel zvládá, ale jakože keď prostě už je u toho někdo, kdo prostě nějakým způsobem ví, co robí, tak by si mohl vypýtať na to nějaký budget, aby to prostě lepšie vyzeralo a ten Amazon zrovna teraz nemá problém s rozhadzovaním peniazy na různé produkcie, různých věcí, že jo, predsa len prostě se chce trošku vyrovnat s ostatnými streamovacími službami, takže snad to dopadne lepšie jako Dead Note a tieto ostatné hollywoodské pokusy o adaptácie východných vecí, no. No, jako je dobře, že to není film. Je dobře, že to není film, že to je seriál, takže tady jako bude fakt jako prostor pro to udělat pořádně. Zároveň tam nemáš nějaký velký nadpřirozený prvek, takže do toho vlastně ani jako nějaký vizuální efekty se tam nemusí dělat nějaký složitý, takže to může vypadat jako dost dobře, že jo. A zároveň ta látka, ten příběh je dost jako takovej, jak to říct, podle mě se to dá to jako... Typický. No přesně, není to typický japonský, přesně, takže se to podle mě dá docela krásně převíst i do té jako naší západní podoby, bez toho, aby to jako ztratilo jako na té kvalitě toho příběhu. Jo, takže když si povíme, že prvá sérka by se vlastně mohla zaoberat jakýby prvým arkom v tom Neverlandě, tak oni čo tam jedině potřebují, tam prostě kostýmy a potřebují tam tě kulisy. A potom už jako to je na vysílání na těch hercov a na té kamere a na nějakým tom storytellingu. Takže ak se to len je tieto tri veci, tak minimálne tá prvá sérka by sa mohla podariť, hádam. Plus tie veci, ktoré hovoríte vy. No, ja som hodne zvedavej teda, jakože uvidíme. Jo, ono je to příhodný, protože teď kolem Neverlandu se objevuje spoustu oznámení. V prosinci bude japonský hraný film. Máme se dočkat vlastně novely další, bude i artbook přímo, kde budou ty odposuky Demizu různý arty.
Zároveň oni už teď lákají, že připravte se na nějakou další práci, takže uvidíme, co z nich vyleze, jestli budou zase spolupracovat, anebo jestli každý si půjde svou cestou. My teda víme, že tenhle týden vychází poslední kapitola Neverlandu, ještě jsme to teda bohužel nečetli, páč to Ofiko na Manga Plus ještě nevyšlo. Každopádně asi v příštích plkách si myslím, že asi můžeme říct, že to asi se probere. A ty to čítáš ongoing? Či... Nečtu to. Nečtu, já prostě jsem to zase jsem to podobně jaký Metsu nějak jako utnul a ani nevím ten důvod, proč no. A Rody, no proč? Já jsem skončil druhou sádu. Smerondola. No já jsem taky ve druhé sáze skončil, no. Tak. No uvidíme. Tak minimálně můžeš říct, jako jestli se to povedlo nebo ne. Hele, ta předposlední, tak to, když nepočítám tu finálnu kapitolu, tak nazvíme to, co je aktuálně teda zvonku, tak posenou. Tak ta předposlední, takže vlastně třetí od konca, aby jsem to upresnil, tak ta mala pro mě dobrý spad, že se mi to aj celkom pozdávalo, jakým způsobem to končí až na jedinou výtku. Ale ta předfinálová kapitola právě zase jakoby ukázala takový ten rozprávkový koniec, kedy všetko dobre dopadne a to sa mi zase nepáči. Akože bol by som rád, keby že to skončí nejakým spôsobom, že to má proste nejaký dopad na tie postavy, že nedopadlo všetko tak, ako chceli. Jasne. Jakože ono to nedopadlo všetko tak, ako chceli, ale akože trošku ešte viac by som chcel. Niečo nejaké, neviem, tí z vás, čo čítali His Dark Material, jeho temná esence, tak ja som z toho koncu tam úplne nadšený. Jak to dopadlo, protože jako na to, že to je staré, tak jsem byl úplně překvapený, že to skončilo tak jako kruto pro tě postavy. Jinak a byl jsem nadšený z toho konce. S Nikem mimochodem doporučujeme jeho temnou esenci, všichni si to přečtěte, je to geniální trilogie a strašně se na ní zapomíná v tom fantasy žánru. No jo, tak co ty budeš, Jirko? Budeš čekat jako na druhou sérii anime, která má být v lednu, je posunutá, nebo budeš číst mangu? Jak ty to máš? Určitě budu číst mangu, no. Já vlastně ani se neviděl první sérii anime a asi ani neuvidím. Mě ta manga dost jako vyhovovala, jo. Takže já jsem prostě přečetl, jako před rokem jsem přečetl vlastně první ságu, letos jsem si dal druhou ságu, no a pak teď jsem čekal vlastně, až to ukončí a dám si třetí ságu. Takže takhle. Ono to je na tři ságy rozdělený? V podstatě hej, no. Jo, okay. Dobré, tak to se možná tu druhou nedočetl tím pádem, si myslím. No to je jedno. Tak jo, tak uvidíme, snad to dopadne dobře. Teďkom se roztrh pytel s tím, že jo, máme v plánu Naruto, One Piece, je tam Attack on Titan, Neverland, One Punch Man, spoustu látek, které chtějí Američani adaptovat, tak. Ale proč ne, nech se to spopularizuje a potom aspoň amici budou moc počívat náš podcast. Ale jednou to vyjde a my dostaneme něco lepšího, než Zápisník smrti nebo Dragon Ball. Stavě, tak jo, tak já si myslím, že je teď ideální příležitost, abychom se podívali na jedno takový nový anime, který má 12 dílů, který máme všichni možnost vidět na Netflixu, dokonce má českou lokalizaci v podobě titulku, což je super. Jsem koukal s českýma právě. A je to teda anime Dorohe Doro. No a převládá tu velké nadšení. Všichni jsme jako na vysokých známkách, tak chce se někdo chopit toho, aspoň jenom nástin toho, o čem to je. Já tady na ty věci jsem strašně špatný. Jsi špatný, jsi špatný. Já strašně nerad popisuju příběhy, takže... Dobrý na to, že mluvíš. Rouďáku, dokážeš aspoň v pár větách říct? Tak vlastně příběh Dorohe Doro nás zavede vlastně ne do jednoho, ale rovnou jako do dvou světů. A první z těch světů se jmenuje Díra, jo, což už je samo o sobě jako zajímavý. A je to taková díra, že tam žijou prostě jako ty největší ztracený existence. A ten svět i podle toho svého jako jména jako vypadá, jo, že prostě... Je to takový jako, já nevím, jak bych to popsal, ale působí to jak takový jako postapokalyptický steampunk svět. Špinavej, kde jsou sami jako zločinci, divní lidi se tam potloukají a tak. No a do tohohle světa, do téhleté díry, hall, tak chodí mágové z druhého světa, z kouzelnického světa, ale ten svět těch mágů není jako typický svět mágů, jak by si člověk představoval nějaký fantasy svět, ale je to spíš jak kdyby mágové byly drogový gengy na tripu. Nice. Prostě jako vůbec to jako není klasický zobrazení jako fantasy světa. No. Je to prostě jako drogový gengy na tripu, který vypadá jako mágové. To líp popsat. Nice. Jo, to je docela přesný. Jo, a v tomhle tom světě... Je důležitý... No, povídej. No a v tomhle tom světě máme jako vlastně dvě skupiny jako postav. První skupina je teda v té díře a vlastně to je asi, dejme tomu, hlavní postava, jmenuje se jako Kaiman a je to prostě jako bytost, která má hlavu jako ještěra a vlastně neví o sobě nic.
Jo, neví, prostě snaží se zjistit, proč má hlavu ještěra. A vlastně kamarádí s holkou, která se jmenuje jako Nikaido, která mu vaří a mají mezi sebou jako dobrou chemii, jsou jako přátelé a snaží se společně vypátrat tu Kaimanovou minulost, proč vlastně je ještěr, kdo doopravdy je a tak, on vlastně nemá ani žádný vzpomínky. No tak to je vlastně jedna skupina, pak máme jako druhou skupinu v tom kouzelnickém světě, nebo v tom drogovém kouzelnickém světě. A tam je skupina prostě jako záporáků, který zase jako chodí do té díry a nějakým způsobem se vlastně tady ty dvě skupiny, nějakým způsobem se kříží jejich cesty a napříč těmadle světama a vlastně zažíváme s nimi jako různý jako příhody vlastně. Takže takhle, no, jako docela jsem se toho zamotal, ale... Ne, pojď. Mě pobavilo, keď si povedal, že vlastně v tom kouzelnickém světě jsi si na drogách, ale vlastně keď pověš, že hlavné postavy z kouzelnického světa jsou na houbičkách, tak vlastně jako ne... Nejseš daleko od pravdy. Nejseš daleko, že? Tak, to je pravda. Takže mě to pobavilo. No ale každopádně mě zajímala ta věc, že ty jsi povedal, že ta díra jako působí jako ta taká vývojovská společnost, kde je ten největší odpad ze všech. A mi to tak nepřišlo teda, že ta díra jako největší odpad ze všech, mě to skoro přišlo, že ta díra to je skoro taky jakoby, já nevím, New York, keď se ještě volal Nový Amsterdam, prostě svět, jakoby normálné město, ale prostě jako keby 100-200 rokov pozadu za prítomnosťou a ten kouzelnický svět mi právě přišel taky futuristický a novodobý a prostě nějakým způsobem prostě už lepší udržávaný. Lebo ta díra jako mě to fungovalo, víš, máš tam doktorů, máš tam športy, máš tam prostě obchody, máš tam restaurace a podobně. Takže jako mě to nepřišlo jako nějaká vyvrhol. Jasně, oni tam byli nějaké slamy a podobně, ale tak to je asi všade, že jo. Len teda nechcem povedať, že mi to přišlo jako díra, ale že mi to prostě přišlo jako svět, který je prostě, já nevím, 100 roku troška pozadu. No jako mě to hodně, mě ta díra připomínala hodně ten steampunkovej postapo svět z Akiry. Vlastně celkově, když jsem se jako díval na to stvárnění toho Dorohedoro, tak mi to hodně připomínalo Akiru, nevím jak vám. Jako jo, určitě v nějakých menších detailech bych tam jako to viděl, ty náznaky, no. Na mě to jako působilo jako svět prostě nějakých ztroskotanců, který jako rozhodně mi to nepřišel jako prosperující krásný svět. Jako, přišel mi jako fakt jako ošklivý, špinavý. Velké části za to ale můžou ti čarodějové, že jo? Ne, to ne, ale já jsem jen si povedal, že mi nepřišlo, že všetci, co tam žijí, tak jsou prostě trosky, že jsem měl pocit, že ten jako svět funguje sám za sebe, akorát funguje prostě na jiné cestě a jak hovorím, prostě troška pozadu. Ten steampunk sedí, jasně, len se tam mně nepřišlo, že tam prostě nějakým způsobem tam se tulají sami vrahovia a násilníci a nevím čo všetko. Taky bučovice. Tak jo, kluci, tak pojďme prodebatit trošku ty postavy a celkově ten příběh, protože asi se shodneme, že jsme byli jako překvapeni tím, jak je to hrozně fresh, protože to není typický hero journey, ale naopak se to jako zabývá, ano, teď si trochu potrhnu vlastní větev, epizodičtějšíma příběhama kolem těch postav. Zrazu. Ano. A je to celkově takový hodně to podle mě sází na humor černý, který se snaží jo. jako trošku jako odůvodnit všechny ty bizarní věci, které se tam dějí, protože kdybys to bral jenom vážně, tak logicky tomu úplně nevěříš, protože se tam opravdu jasně, pohybuje oživlej brouk, že jo, a tak dále, velký a tak dále. Ale mě právě jako seděla ta kombinace a ten mix těch žánrů, což je hrozně jako takhle. Těch mank, který takový jsou, je určitě fůra. Akorát takhle pro někoho, kdo třeba se kouká spíš na věci, které vylítnou někde, tak je to pro mě dost jako osvěžující. Taky jste to tak měli. Ne, je to super osvěžující, je to úplně jiné. A prostě cítíš to hned od začátku, že fakt jako tu bude mít úplně jinou cestu, než to, na co si normálně zvyklý, a než to, co je vlastně, já nevím, 80% na Netflixu. Takže jako mě to sadlo úplně perfektně a právě kvůli tomu, že jak hovoríš ty, že to je strašně fresh. Je to fakt jiná. Mě na tom strašně bavilo objevovat ty světy, jakože furt jakoby co novýho to přinese. Jo, že u mě teda to až tolik natáhne ten příběh, který si myslím právě, že je upozaděnej a na úkor toho, že jako hodně se ti tam ukazuje ten svět. Jo, různě jako... Já jsem to řekl špatně, já taky teda mám spíš popředí jako svět a postavy, než samotnou zápletku, no. Jako zápletka tam je a je jako určitě hodně zajímavá, ale když se jako vezmeš, tak vlastně za celý to anime, tam se vlastně nezmění status quo. Jo, že vlastně fakt jedou hodně pomalu a právě je to spíš takový jako epizodický, jako neříkám, že tam není hlavní zápletka, ale vlastně za celý to anime se nic jako, reálně se vlastně za stolik nic nestane. Jo, takže ale kolik jako... ty si Jirko říkal, že to zadaptovalo údajně těch svazků, ty jsi to minule říkal? Jo, hele, zadaptovalo 36, má to cca 130 kapitol a zadaptovalo to 36 kapitol.
A jo, ne, já teď koukám, že to má ve finále 23 svazků, tak mě zajímalo právě na svazky, kolik to cca odhad, tak kolik to, tak to bude kolik? Tak 2-3 volume to bude? 36 kapitol? No hele, podle coveru bych řekl, že 4 to budou, ale uvidíme, no. Teď si nejsem úplně jistý. Tak ono to má jenom 12 epizod, takže je to fakt krátký relativně, no. Fakt kousíček to vzalo, no. Ale i ten kousíček byl jako fakt hrozně zajímavý, jako ten mě, jako, co mě jako se na tom nejvíc líbilo, tak byla ta výtvarná stránka. To musím zmínit, že já vlastně fakt jako nemám moc v anime rád, když se jako dělá CGI animace. Fakt to nemám rád, jak se to seká, jak to vypadá, jo. Vlastně třeba Berserk anime mi přišlo jako strašný, jak vypadalo, jo. A spoustu, já vlastně, ani se mi vlastně nelíbily některý jako jiný anime, který jsou jako třeba lepší, jo. Třeba u Beastars, jako, který jste tady minule hypovali, tak mě jako, když jsem se koukl na trailer, tak mě docela mrzelo, že právě to taky takhle jako udělaný. Ale zrovna tady u toho Dorohedoro se mně jako líbilo dost, jak to udělali. A vlastně mi to vůbec jako nevadilo. A přišlo mi to vlastně jako dost nápaditý, pěkný a vlastně jsem si na to hrozně rychle zvykl. A co bylo jako nejzajímavější, že já jsem si asi až u třetího dílu uvědomil, že skoro všechno je tou CGI animací udělaný. Že já jsem si říkal, aha, tak ono je to tak půl na půl, 50 na 50 a ono vlastně těch jako 2D animovaných scén je tam strašně málo. Jako já jsem jich fakt jako, fakt jenom jeden flashback je tam snad udělaný celý jako ve 2Dčku a vlastně zbytek je vlastně fakt jako 3Dčko a já jsem si to uvědomil až někdy fakt po několika dílech, že to není, jo, což je super, že už to začíná jako, jak je ta mapa už fakt jako daleko no, s touhle technologií, že už to pomalu začíná člověk se jako, že už to přestává vnímat a to je super. Jo, takže to se mně jako na tom hrozně líbilo. Zároveň přesně, jak jsme o tom mluvili, ty světy jsou strašně jako zajímavý, je tam spousta zajímavých, bizarních nápadů, které jsou tady skvěle zpracovaný. A kdyby se to mělo animovat všechno jako 2D animací, která je mnohem dražší, tak by se pravděpodobně to anime nezaplatilo a nevzniklo by. Takže je skvělý, že prostě už dneska existuje ta CGI animace, která dá potom vzniknout i tímhletím projektům, který se dají udělat levněji, než by jako normálně šli udělat. Jo. Takže jako super, takže tohle to se mně jako moc líbilo. No. Co vy? No, já teda mám trošku, já jsem to už říkal vám v chatu osobně, já, mě teda animace teda nějak neuchvátila. Já teda naopak mám pocit, že koukám docela dost na 3D jako věci, vy jste ani ten Kengan Ashura, ten Baki mají 3Dčka a tak. A to je zase trošku jiný případ, protože přece to jsou jako akční věci, kde se jako rubou neustále, takže tam potřebuješ to 3Dčko mít rychlejší a plynulejší oproti třeba to Dorohedoro, který samozřejmě taky má spoustu akčních sekvencí, ale pořád je tam dostatek jako statičtějších záběrů, kdy si jenom postavy povídají. Čili říkám, já jsem zvyklý prostě na trošku lepší 3Dčko, ale samozřejmě nechci říkat, že Dorohedoro má špatný, jo. Jako akceptuju ten názor, je to v poho, ale kdybych měl jako takhle, rozhodně to není věc, kterou bych vypíchnul, že kvůli tomu by se na to člověk měl podívat. No. Spíš říkám ty postavy ty postavy a ten svět, jak jsi zmínil. Mě třeba už fascinuje jenom ten samotný nápad těch masek. Jako je to blbost, třeba v tokijském gůlovi taky gůlové používají masky, ale tady mi to přišlo, že to není jenom na efekt, že to není jako, no pojďme všichni nosit masky a budeme prodávat spoustu figurek a tak dále, ale je to vyloženě o tom, že tady to jako má nějaký to opodstatnění, že se mi to líbilo, že to tam není jako jen tak, jak u toho tokijského gůla. Tam je to třeba mrzelo, jakoby. Ale dost dlouho nějak trvalo, než vysvětlili, že ti masky mají nějaký důvod, to mě jako... Jasně. Z začátku si hoří, na čo to mají už ty masky, ne? Mm-hmm. A potom máš vlastně, já nevím, predposlednom dielu sa ti vlastne povie, že ako prečo tie masky majú. Čo som ale chcel, keď sa vrátim k tej animácii, že strana, že mne sa zase Beastars animačne páčilo niečo viacej, než Dorohedoro, že práve mám pocit, že tu to cekalo trošku viacej u mňa, ale akože stále to je na veľmi vysokej úrovni a určite sa mi to páči, nejak teda tebe Jakub, že hovoríš, že sa ti to moc nepozdávalo. Ale mne sa páčilo aj tie animácie ako taký kreatívny spôsob, ktorý teda, neviem či to bolo mangy alebo nebolo. Ale každopádně jsem to neviděl nikde jinde, co se týká animace. Viděl jsem takovou filmu, neviděl jsem to animace. Když tam si, nevím, či si to pamatujete, ale oni tam objednali pizzu v jednom bodě, když byli v nemocnici. A tam to vlastně ta kamera followovala z profilu celou dobu. A on prošel asi 3 místnosti, ale za celou dobu, jakoby neprošel dverami do nějaké albo cestinu. Že, a bylo to strašně kreativní a páčilo za mě. To fakt jsem to ještě v anime neviděl nikde. To bylo, když byla zraněná ta hočina. No, já jsem to nechci spolovat, no. Ale to je. No, takže to, a bylo tam jako více takových kreativních věcí, které se mi páčily, které mě zaujaly. Takže o to plus zase nějaký bod právě k té animaci. No a čo sa týka toho sveta, ktorý ste teda ako rozoberali, že super, tak tiež áno, som nadšený z toho a hlavne sa mi páčia aj tá možnosť tých nápadov, niečo, ak máš Boku no Hero Academia, máš tie kvírky,
v One Piece máš zase, já nevím, Devilfruit a zase všadě máš něco jiné, tak toto zase ta magia, že ta magia nefunguje u každého jinak, teda u každého rovnako, ale právě funguje u každého jinak, každý má nějaký ten svůj kouř, jakýby průvok, nějakým způsobem jedinečnost, jakým způsobem tu magiu používá a jako jakoby schopnost má, jakoby prostě má nějaký pridelený prostě nějaký v úvodzovkách element, jakým způsobem má právě fungovat s tou magiou. A další věc aj u toho světa, že ta magia, že vlastně, že nemá to každý v rovnakom množstve, ale že prostě jsou tam aj nějaký mágovia, kteří jsou úplně viac menej bez magie a jsou jakoby vyvrhlami toho světa potom. Takže tiež sa mi páči, keby tá diskriminácia, ktorá funguje práve v tom svete, v tom magovskom, ktorý práve má byť ako keby z môjho pohľadu, teda vy ste sa nejak so mňou nesúhlasili, ale z môjho pohľadu taký trošku futuristický svet, kde by práve veci ako nejaká diskriminácia tak už nemali existovať, ale práve sa mi páči, že to tam proste aj tak to tam pretlačili, aj to tam. No a ešte poslední vec, co sme neprobrali, tak to sú postavy. Tak co říkáte na postavy? Kto sú vaše obľúbené postavy? Ale pre mňa je Corazon, Shin. Jasně, nejoblíbenější postava. Myslím, že pro hodně lidí bude. Ona je jakože, aj to jeho kladivko, to je zase prostě něco originálně, víš, vždycky máš nějakou, já nevím, prostě meč, alebo dýku, alebo já nevím, prostě nějakou blbost, spíš to, ale jakože mať kladivko jako prostě hlavnou zbraň, je těž originálně a i tím, jakým způsobem byla ta postava vykreslená, či už je minulost, prítomnost, alebo prostě nějaký pohled na svět je pro mě epická. Takže pro mě asi Shin je lepší postava. No, souhlas, jako tam já mám úplně stejný názor, že Shin si to jako kradl dost pro sebe a vlastně kdykoliv on byl na scéně, ať už to bylo s parťačkou nebo ne, tak vždycky jsem byl jako nahypený, říkám, jo, tak přesně to, co teď potřebuju toho. Ona i ta chemie s tím Noi tak jako fungovala nejvíc, právě že víc méně u každého tam máš vytvořené nějaký kombo, nějaký těch postav, kde zatím Shin a Noi stojí proti Kaimanovi s Nikaidou a Noi s Shinom fungují oveľa více jako právě Nikaido s Kaimanem. A jsou pro mě teda. Jo, pro mě taky. Ale já si myslím, že ono je to trochu jakoby daný tím, jak on se jim věnuje a jaký scény jim dává. Já mám trochu pocit, že jako podprahově on chce, abyste je měl možná i trochu radši, protože jim dává mnohem lepší jako story, i to backstory, zatím no, teda. No, hlavně má i lepší momenty. Tím, že on je takový cool a badass, tak jako je vyšší prostě, no. Jako přijde mě, že tady ti hrdinové, i když jsou dobře napsaný, tak prostě tahají za kratší konec a opravdu se to točí spíš kolem těch. Ale já jsem to taky říkal, já jako jasně, jsou to záporáci, ale pro mě to nejsou takový ti klasičtí záporáci prostě. No, spíš jako dělají. Ten autor tady podle mě úplně jako záměrně jako stírá hranici mezi kladěsem a záporákem. Už jenom tím vlastně, že té druhé skupině, která by asi měla být teda záporácká, dává jako hrozně moc prostoru. My jsme se vlastně o tom bavili, že už soukromně, že možná mají i víc prostoru než ty kladní. A teď jako otázka, jako kdo z těch dvou postav teda jsou ty kladní a kdo jsou záporní, že jo? Ale a tam jako... Tam je to hrozně jako, nevím, podle se to hrozně jako stírá, jo, protože u těch záporáků, tak ty jako vidíš jako jejich motivy, prostě přijdou ti jako lidský a zároveň ty kladěsové, který jako zase vidíš dělat jako hrozný věci, který by normální kladěs neudělal, že? Takže vlastně se to úplně stírá. Jo, no, a oni jsou taky jako ty dvě hlavné postavy vlastně, u kterých začíná ten příběh, tak jsou taky antihrdinovia, který prostě chcou dosáhnout svého cílu, je keby spravedlnou cestou, ale zároveň se prostě neštítia stupnout jako nějak mimo nějakou tu zónu tej spravedlivosti, je keby. No a co se týká toho, že je keby máme pocit, že záporáci, možno ne, mají viacej priestoru, tak si myslím, že tak kvůli tomu, že prostě ten autor se snaží potom dostat viacej do toho magického světa, kde se bude odohrávat aj celý ten příběh a možno proto jim dává aj viacej priestoru začátku, aby si ty nějakým způsobem zvykl na ten svět. Že jaký bude a čo bude, protože tam viac menej celý budúcnosti asi aj presunie do toho magického sveta hlavne. Už to teraz neviem. Tam máš viac menej. Akože už teraz tam máš viac menej všetky postavy v tom svete, ktoré ty tam potrebuješ. Že to podľa mňa to bude ako tak, akože asi ako později bude asi mnohem víc pozornosti na ten magický svet, protože už i že tam je nějaký týzování, že to je propojený s peklem a tak, což mi přišlo jako hrozně jako zajímavý. Právě to postupné budování světa, jak se různý, tak jako skrz různý malý detaily se ti tam odhalují jako různý jako věci o těch světech, což mě přišlo jako strašně super. Ale myslím si, že to bude jako vlastně doteď, že vlastně jedna skupina se přesune do tohohle světa, chvíli budeme v tomhle světě a pak zase budeme tam v tamtom a nemyslím si, že jako vyloženě už to pak jako později bude jenom v tom čarodějným
nebo v tom kouzelnickém světě. Myslím si, že to bude pořád v obou. A vlastně, jak říkám, vlastně za těch 12 dílů se vlastně nezměnil moc status quo. Jo. Vždycky to vypadá, že už se jako začne jako něco dramatického dít, ale nakonec se vlastně ty věci jako nějak jako vyřeší a vrátí jako do původních kolejí. A myslím si, že prostě to bude fakt dost dlouho o tom, že Kaiman s Nikaido prostě budou v tom svém světě, ona mu tam bude vařit v té restauraci, vždycky se vydají na nějaký dobrodružství, teď se různě ty jejich osudy vtipně různě propletou, jako už to tak jako několikrát bylo, že jo? Ale zase se to vrátí do těch původních kolejí. Myslím si, že ten autor to minimálně ty z začátku vypráví tady tímhle tím spíš epizodickým stylem, ale možná časem se to změní, to je možný. Stejně se pak všichni postaví na stejnou stranu a budou bojovat proti třetí frakci. To proti peklu, ne? Proti démonu. No, bez protože tak máš na třetí frakci. No, to je dost pravděpodobný. Mně fakt přijde, že to inklinuje k tomu, už jsme viděli doktora a vlastně Shina a tak dále pospolu, takže mně přijde, že to jako trochu inklinuje k tomu, že časem oni budou muset jako spolknout tu svou nenávist vůči sobě a třeba při nějaké situaci se jako spojit. Ale neříkám, že tam pak nebude nějaká zrada nebo něco. No ale... jako já si myslím, že oni právě, že jak to bude bez spoilerů. Já si myslím takto, že oni všetci tam patří do rovnakého světa. Jo? Že všetci tam prostě patří do rovnakého světa, akorát ty čarovědě asi možná nějak vyvinuli schopnost prostě čarovat. A ohledně ten Kaiman, tak ten no... Ale samotný... Ono se to bez spoilerů nedá úplně povedat, ta moja myšlenka, kterou jsem se podal, to je skoro taková teorie. Já vím, co chci říct. Jo, no, tak... tak jsem rád, že jsme aspoň na nějaké vlně, ale nedá se to povedat bez spoilerů, no bohužel, protože ono tam vlastně ještě nebylo nič povedané ohledně toho. Ale ono, když jsme teda u toho, tak to anime mně se páčí, jakým způsobem ti tam dává hinty a foreshaduje nějaké věci, že ty si, když dáváš pozor, tak si můžeš domyslet potom. A keď pozor nedáváš, tak potom je to asi pro teba prekvapení, keď pozor dáváš, tak potom už sa tím viac menej potvrdí, to očakávaš, ale to anime sa ťa nesnaží šokovať, že ježiš, toto je ako odhalenie, ne? Ono ťa vlastne predtým jakoby tak mierne na to upozorní, na nejakú informáciu, potom ti to iba potvrdí. A strašne sa mi páči, ako to je urobené, že aj to upozorňovanie nefunguje tak, jak ja neviem, nejaký detektívka, vieš, že teraz máš proste detail na to, jak nejaký detektív proste prižmurí oko na nejakú vec a teraz sa ti tá vec ukáže. Ale že právě to tam máš tak mírně naznačené a když si to spojíš, tak si to spojíš a bod pro teba. Jak je to prostě podané, co se týká vyrozprávání, tak funguje to super za mě. A já jsem byl fakt nadšený, jako já jsem to zapol a v podstatě jsem to za jeden den dopozoril. Fakt? Celý 12 dělal, no. No já jsem to dal asi na dva nebo na tři dny, no. Na dva nebo na tři dny, ale jenom teda ještě rychle k tomu, co říkal Niko, s tím šokováním, tak to máš pravdu, že vlastně těma twistama to šokovat nechce, ale čím to jako určitě, nebo čím to jako mě trochu jako šokuje, jak je násilná, nebo jak se s tím jako nepatla, jo, že prostě tam jako ustřílávají se tam hlavy, určitě. Končetiny, lítají tam střeva z lidí, jo, vyroste tam někomu prostě obří houba ze zad a prostě jako vůbec se s tím jako nepatla. Jo, takže jako to je jako v tomhle tom je to jako hodně jako zajímavý. No, co chtěl Kubo ještě? Já jsem chtěl říct jenom takovou svou myšlenku, že trochu se obávám, že Ebisu bude dostávat čím dál víc prostoru, protože jak tady říkal Niko s těma hintama, tak mně přijde, že z její síly nebo jako s její postavou má jakoby autor do budoucna větší plány a mě to už teď irituje, protože já tu postavu fakt nemám rád. No, protože ona se troška zbláznila, takže... No, ale já nemám rád celkově tenhle typ postav té malé holčičky, která je strašně OP, je úplně vypatlaná a je hrozně jako cute a dělá převleky různý a mě to prostě irituje. No, ale vypatlaná jako není cute. No cute tomu, ne, že... jako, ale hele, vsadím se, kdybys teď dal na sčítání její fotku, tak všichni ti řeknou, jo, ta je strašně cute, jak je strašně sadomaso a podobně. Jako, to je přesně ten typ postavy, kterou Japonci úplně milujou, jako. Ale ono to je možná nějaký ten archetyp těch postav, že nevím, že ty autory tam mají potřebu vždycky nějakým způsobem pretlačit nějakou takovou postavu, už len kvůli tomu, aby si dokázal zaujívat nějak každou část nějakého publika, nějakého spektra, aby se každý našel nějakého svého oblubenca, to je ten důvod a druhý věc je kvůli merču, víš, aby si prostě každý prostě dokázal něco koupit. Takže oni to tam často tlačí, nejen, že kvůli tomu, že chcou, ale skoro už dneska kvůli tomu, že musí. Taky nemusím, ale jako Nikaido a Noi jsou tak jako zajímavý ženský postavy, že, že autorovi odpustím, že jí tam dál, no, takže asi tak. A já se ještě teda musím zmínit, že mám dvě věci. První, že mám rád Fujitu, protože to Usopp charakter. Úplně Usopp, přesně. Jak... Když tam nic nedokáže, něco jako Mumen Rider Form ve One Punch Manu. Ještě má vlastně jednu masku s tím nosem. Jo, no. No a jenom jsem teda chtěl dodat Rody, že jsem teď zjistil podle synopsie, že teda vlastně ten event toho festivalu Blue Night, jak se jmenovalo? Blue Night.
čímž jako relativně končí anime, tak to je sedmý svazek. Čili teoreticky by mohly být tři série, to pokud docela, to jako rozpočítáš. Docela pohnuli, tyjo. No a jinak všimli jste si, že ta mapa občas dávala prostě do těch záběrů, do těch světa jako svoje loga? Že málo svoje logo prostě na budově, alebo na nějakou stánku s jedlom a podobně. To jsem si nevšiml. Že tam prostě zakomponovali do toho světa. Ale víte, co je super, ne? Že každá ta kapitola, jak se krásně ukázal ten nápis, že zavřeli se dveře, nápis a jo, takový, že to se mě hrozně líbilo. No. Ale jakože bylo tam věckrát a ještě čeho hovoríte na opening ending? Opening, vím, že Martin zbytu, že ten byl nadšenej, mě teda opening ne, ale ano. Endingy jsem zbožňoval. Rovnako, opening je slabší, opening je oveľa slabší. Jako, souhlas. Ale byla to vlastně dva endingy, myslím, že ono dokonce to, tři se střídali. Dokonce tři. Tři nebo čtyři. A jeden je parodie na Duma. A všetky jsou super. Ale ten poslední, hlavně tu scénu, která ten ending, který začíná tím, že oni vyjdou z těch dveří, a tam tak jakoby tancují takým svým jako krokem, svým ladným krokem a potom za ním nasledují právě Shinznoi, tak tohle ten ending je úplně parádný pro mě teda. Jako vizuálně jsou skvělá animace, no. Souhlas, vizuálně jsou hrozně zajímavý, hudbou jsou chytlavý, endingy jsem si fakt užil, ale vlastně se mi dost líbil ten opening, no, je takovej hodně specifický, možná bych byl radši, kdyby tam byl jiný, ale vlastně se mi líbil. Já mám právě pocit, že openingu moc nesynchronizuje audiovizuál. Hlavně jak začne krájet tu zeleninu, tak mi to přijde úplně jako takový, no jak říká Nikol, nehodí se mi to. Já mám pocit, že hudba nesedí k tomu vizuálu, prostě, s tím mám problém, ale zatím, co ten ending, tak ten prostě funguje, ten prostě zladí. Jo, endingy jsou skvělý, jako, to se propíšu. Ty Rody, a ty jsi všiml té reference na to Duma, jak tam ten... No jasně, samozřejmě. N vlastně drží tu místo zbraně tu houbičku a chodí tam v tom bludišti, tak to no, jakože opravdu je kompletně na Duma, on tam má i ty svoje statistiky, health bary a takový. To mě to říkám, what, to jsou fanoušci Duma, to je úplně epicky. To bylo jako hodně dobrý, no, hodně dobrý. Celkově to anime prostě jako vizuálně strašně jako skvělý, no, to jako... Tak to vlastně hoďte, bylo... nějaký hodnocení hoďte na závěr, ať. Pro mě to byla 9 z 10 to bylo. A jako jediná věc mi právě vadila u Ena, že to... Potom, co jsem tam našel to své zvěratko, tak u mě ztratil trošku vážnost. A rovnako jak prostě nějakým způsobem Ebizu mi tam byla pro mě out of the place, tak potom i pro mě N trošku vážnost. Ještě i s tím, jak ho prostě dabuje ten Pain, tak já nevím, prostě jako mě... On se strašně působí, že vážně, že fakt jakože mi připomíná toho i Paina, i slyším ještě i ten prostě jeho ten voiceover. Ale potom si tam najde to zvěratko a úplně mi to prostě nesedí k sebe, prostě nepasuje mi to, takže to mě úplně vytáčalo, že vlastně jakoby ten největší zapora, který tam z lidí prostě varí polievky, tak tam se mi to trochu otočilo a jsem si hovoril, že no, tak tu mi to dost škripe, plus ta Ebisu a ten Johnson byl těž trošku otravený, ten chlubák. Takže to byly jediné věci, které mě tam vytačaly, ale jinak mi to fungovalo a jako, já jsem byl fakt nadšený, takže já jdem trošku vyšší než vy a tu mu dávám 9 z 10. No já to udám 8 z 10, jako ten svět a postavy, Tam bych dal klidně taky tu devítku, možná i někde desítku, ale kde to u mě právě trochu strádalo, je ten samotný příběh. No. Tam, jak říkám, za těch 12 dílů vlastně se úplně nezměnil status quo, takže jakoby tempem je to trošku pomalejší. Neříkám, že to je, jako, jak říkám, užil jsem si to hodně, hlavně skrz ten fikční svět, to mě strašně bavilo to objevovat. Vlastně to mě u toho drželo nejvíc, ale ten příběh se posouvá jakoby dopředu trošku pomalej, než bych si já představoval. No. Ale myslím si, že jako časem se to zlepší, jo, protože to fakt vzalo začátek. To mě zase tempo nevadí, mě to tempo úplně vyhovovalo, že tam máš prostě nějaký, já nevím, 7:3 v každém díli, že máš, já nevím, 30% příběh a 70% máš svět. Tak jako já jsem se to bačkal. Já jsem dost překvapen, já jsem asi navyklý na ty dlouhý anime hrozně, protože mě naopak přijde, že to tady docela jako letělo. I když se nedozvíš základní informace příběhový, nějaký ty důležitý, tak mě furt přijde, že se tam furt něco dělo. Já jsem se jako fakt nikdy. Ale ono se tam dělali věci. Jakože ne, celkově jsem měl pocit, tam se dělo, ale asi tam, jsou ale fakt zdegenerovaný příběh... teďkom z toho Bakio, který měl přes tu epizod, ale... Přijde mě, že prostě no. Tohle bylo rychlý. Jako v příběhu si za 12 dílů v podstatě nedozvěděl nic. Tak kdybys řekl, že ve One Piece se za 12 nedozvíš nic, víš no, co? Jasně, no jo, ale na to, že to zadaptovalo 30% no, prostě no. Celé mangy, která teda je ukončená, už to rozmyslání prostě. Tak si myslím, že by se to mělo posunout trošku více dopredu v 30% příběhu, než prostě to, že no. Vlastně tam ještě přibylo víc otazníků, než bylo na začátku. Jako. No to jo. Ale já jsem na osmičce a vlastně potvrzuju všechny vaše slova s tím, že jako jsem spokojený, akorát teda animačně jsem měl já problémy, jinak mě to jako bavilo. Ale já teda celkově jako prostě
když jsme se interně bavili, tak jako fakt se mi to líbí a dávám tomu fakt jako silnou osmičku, ale jako nejsou z toho vystřelené prostě, no. Jakože fakt se mi to jenom líbí, no, takže... Ale je vtipný, že máme stejný hodnocení. Jako já jsem to nadšený, jako mě by nevadilo prostě si tady rewatch toho. Chápu. A poslední věc, hrozně mě ještě bavilo, když vždycky skončila epizoda, tak co jsme se dozvěděli v 8. epizodě Doro Hedoro? Přesně. To bylo tak boží, to bylo tak boží, no přesně. Jo, jo. Jsem rád, že se vám líbily úplně stejné věci, endingy a potom... Jo, je to fakt kreativní, no. Je to kreativní. Jo, no. Souhlas. Tak jo, tak pojďme k něčemu, co tak asi kreativní není a je to tím pádem asi i naše poslední recenze nebo dojmy. Je to teda věc, kterou si viděl jenom ty, Jirko. Já mám sice doma prvních 8 svazků mangy, ale ještě jsem se k tomu nedostal. A je to teda Fire Force nebo NN No Shobotai v japonštině. Přesně tak. Ano, a je to teda od autora Soul Eatera. Atsushi Okubo? Atsushi Okubo se myslím jmenuje? Jo. Je to autor Soul Eatera? No, tak pojď říct, proč tě hasiči tolik neoslnili. Jako takhle, já jsem už kdysi četl mangu, jo, Soul Eatera jsem viděl pár epizod, jako líbilo se mi to vizuálně, ale vlastně jsem se nikdy přes to úplně neprokousal. Ale Fire Force se mě jako hrozně líbil settingem světa, takže jsem kdysi četl mangu. Pak jsem teda úplně jako nedopadlo to, ale na anime jsem se hrozně těšil. A když jsem jako s tím animem začal, tak se mě jako první dojmy byly fakt jako skvělý. Tam jsem byl fakt jako hrozně vysoko. Těch prvních několik epizod jsem byl fakt hrozně vysoko, protože už jako první, co na vás jako fakt jako vystřelí, je fakt úžasný opening prostě od skupiny Mrs. Green Apple, myslím. Skvělá hudba, skvělá animace, prostě David fakt Production, je to co dělají přesně, přesně tak, David Production. Takže jako animačně to vypadá fakt skvěle, jo. Celkově ty první díly jsou jako hrozně zajímavý, jo, že tam prostě s tím hlavním hrdinou, jenom teda rychle nastíním příběh. Je to teda ve světě, kde lidi mají nějaké jako ohnivé schopnosti. Je tam prostě několik generací, dvě nebo tři generace lidí, jo, jedna generace umí jenom jakoby ovládat oheň, ta další generace už ho jako umí rovnou i vytvářet. A zároveň v tom světě existuje něco jako spontánní jako vzplanutí, což mělo za následek to, že vlastně vyhnula drtivá většina světa a vlastně jedno z málo míst na světě, který se dá obývat, je právě jako Tokio současný. No a vlastně, takže tam lidi jako z ničeho nic prostě vzplanou a promění se v jako takový ohnivý démony. A proto musí existovat prostě tahle ta organizace, Fire Force, což jsou taky jako hasiči, který vždycky jako tam, který právě řeší tyhle případy, když se někdo promění v toho ohnivýho démona, oni ho musí nějakým způsobem spacifikovat. Jo, do toho vstupují ještě několik dalších frakcí, že tam vlastně kolem toho se točí vlastní náboženství, takže oni vždycky v té své jednotce má nějakou sestru, jo, a zároveň ještě někdo jim tam jako doplňuje zbraně. Je to prostě relativně komplexní svět, ale nechci do toho úplně jako zabrušovat. Vlastně těchto těch Fire Force jednotek je myslím 8. Jo. A my vlastně teda vstupujeme do příběhu ve chvíli, kdy se prostě hlavní hrdina Shinra vstupuje do jednotky 8. A jednotka 8 je zajímavá v tom, že byla seskládaná kvůli tomu, aby prověřila ty ostatní jednotky Fire Force. Jo, protože to vypadá, že tam je nějaký spiknutí a že to spontánní jako... Splanutí, přesně tak. Možná není úplně tak spontánní, jo, možná to někdo jako ovládá. Jo, okay. Takže vlastně je to, má to tak, že má to v sobě jako detektivní prvek, že oni jako vyšetřují postupně jako všechny ty různý Fire Force skupiny, zároveň jako jezdí do těch případů a je to zajímavý, ty první díly jsou hrozně dobře vypadají, celkově jak David Production si hraje s rámováním, to je úplně jako neuvěřitelný, tam prostě každá skoro scéna je úplně úžasně zarámovaná. Hrozně dobře to jako pracuje se zvukem, s nějakým jako tam dvě postavy si prostě povídají v místnosti a ta místnost úplně jako dýchá. Vy tam vůbec slyšíte prostě každý prostě všechno, každý bouchnutí prostě někde. Blbě se to popisuje, ale prostě ty místnosti fakt jsou jak živý. Ty místnosti jsou na tom úplně úžasný. Celkově to rámování, ta kompozice, ty barvy, je to fakt jako úžasný. Jo, ale časem vám jako dojde, že vlastně David Production možná odvádí až moc dobrou práci, protože ten příběh je sám o sobě jako relativně banální, je to takový jako klasický shonen. Jo, takže Shinra má nějaký jako flashback z minulosti, musí si vyřešit něco a tak, no. A teď jsou tam jako různý souboje, je tam podle mě jako jeden z problémů je, že Shinra je prostě hrozně přesílený, jo. Už asi ve třetím nebo ve čtvrtém díle bojuje prostě s kapitánem jinýho Fire Forceu, jako jiný brigády. A porazí ho. Jako, to ani není moc spoiler, protože to se stane hrozně jako rychle. No, tak to je bullshit, tak to už vím, že teď by mě to sralo. No. Jako jo, a ještě, a počkej, a ten kapitán je ženská a ještě se do Shinry zamiluje. No tak to je úplně jako...
No, jasně, takže je to tak jako divný tady v tom. Jo, ale jak říkám, vizuálně je to strašně zajímavý a vlastně ten vizuál mě táhl až do konce. Celkově i postavy jsou docela fajn. Myslím, že ty, Kubo, by ses určitě strašně jako oblíbil kapitána právě té osmí divize, do který stoupí Shinra, protože on nemá schopnosti. A no, i tak, to je můj charakter. A i tak je prostě na pozici kapitána a v jedné epizodě tam bojuje s nejsilnějším kapitánem a prostě ten souboj je vyrovnaný. A je to no, prostě tak. Úplně cool, jo. Takže jako... Je to celkově, i ty další postavy, je tam jako poručík, který je pořád takový jako nabručený, ale má tam takovou jako chemii s další jako postavou z jednou z Maky, která je zase taková ohnivá čarodějka. A tak jako, prostě ta brigáda dohromady funguje jako relativně dobře, jsou to příjemné postavy. Ten detektivní prvek je fajn, ale celkově ten shonen je podle mě jako, je, vlastně není tam nic, co by si už nikde neviděl a jsou tam jako strašný kliše, hlavně co se týče bojových scén. Jo. A vlastně na konci, hele, ještě do půlky jsem z toho byl hrozně nadšený a vlastně od půlky už jsem vlastně začal jako prohlížet to, že to vlastně je dost jako průměrný. Na druhou stranu je to shonen a já na to asi už neumím úplně koukat tou optikou toho 13letého kluka. A myslím si, že kdybych to viděl jako ve 13, tak by se mi to líbilo o kapku víc. Na druhou stranu jsou tady pořád mnohem lepší shoneny, jako třeba Full Metal Alchemist, jo. Jakože ten je úplně jako jinde než Fire Force. Dobře, ale jo, takže... musíš koukat i na jiný věci než Full Metal Alchemist, jo. Jasně. Jako třeba Fairy Tail, jako jasně, jsou horší věci, existuje Fairy Tail, jako, samozřejmě. Jo, ale to srovnání Full Metal Alchemist není úplně špatný, protože je tam, ty postavy mají podobné motivace, že si musí vyřešit nějaký svoje rodinný trauma. Vlezou vlastně trošku proti svý vůli do nějaký organizace, jo, musí ta organizace... Ne, jakože já chápem, co chceš povedat, že tím, že to je shonen, tak to automaticky neznamená, že to musí být naivné, že to prostě má tam prostor na to, aby to bylo kvalita. Přesně. Že přece jenom vám píze tě shonen. A nebo mají hru, další... A další věc je tam fakt jako nechutný ecchi, jakože... Prostě je tam postava, která je tam jenom kvůli ecchi, je tam prostě holka, kterou tam přeřadí z první divize a prostě vždycky se jí stane, že omylem se celá slíkne nebo Shinra na ní spadne a je to v každém díle prostě. Je to v každém díle a prostě pak už si z toho i dělají prdel, ale prostě je to tam no, a mě to tam jako fakt hrozně vadilo. No. Ale hele, takže já jako... jsem se jenom chtěl zeptat, promiň, že ti to skáču, co hudba. Jo? Já jsem slyšel, že hudba je tam dobrá. Že to říkám, jo, že hudba je, jo, aha, promiň, jo, promiň. Jo, jako jo, openingy jsou dobrý, ten druhý už není tak dobrý jako první a celkově i ten soundtrack je skvělý, takový orchestrální a celkově ten audiovizuál ti ze začátku navodí pocit, že to je něco fakt výjimečného, hlavně to rámování těch scén, jako ty scény vypadají úplně wow, prostě to je fakt umělecký dílo, jako fakt. Pak teda od půlky si myslím, že i animačně trošku šlápli jako na brzdu a některý souboje třeba na konci už vlastně nevypadají tak dobře a už si říká, že už jim to jako trochu ulítává a vlastně možná podle mě už možná ani nestíhali a na konci se jim to celkově tak nějak jako rozpadne, jako i scénářem, i tou animací už to není až tak precizní, no. Takže tak, no. Okay. Jako, já bych to doporučil lidem, kteří prostě chtějí vidět jako něco animačně výjimečného. Minimálně první půlka animačně je fakt výjimečná. Od druhé půlky už je to takový jako, nevím, no. Já bych dal takový jako spíš palec dolů, no. Jakože já se na druhou sérii podívám, která mimochodem začne za chvíli. Teď nevím skrz korunu, jestli se to neodsunulo, ale měla začít fakt jako za pár týdnů. Tak já se na ní určitě jako podívám, protože už jsem v tom zainteresovaný a zajímá mě to. A ono, už to jako ta manga už má ohlášený konec, takže ono si myslím, že to ani dlouhý nebude, no. No, takže já už to jako určitě dojedu, jo. Ale asi bych to nedoporučil, asi jsou tady jako lepší shoneny, takže tak. Dobroš, tak jo, tak já teda mám Fire Force taky někdy v plánu časem, myslím si, že si to dám podobně jak Black Clover, jako jen tak do pozadí, až to budu prostě sledovat a uvidím, no. Ale na tu animaci se minimálně těším, to si myslím, že by mě mohla jako docela zaujmout. Tak jo, pojďme se přesunout na poslední část, kde teda budeme odpovídat na nějaké vaše otázky s tím, že my teda přeskočíme všechny věci, kde jste spíš jenom něco dodávali nebo jste třeba něco poupravovali. Samozřejmě jsme to četli, máte tam buď srdíčka nebo nějaké reakce přímo psaný, takže určitě všichni víte, co jste psali. Každopádně teď si vytýpneme spíš ty otázky, abychom tu mohli něco odpovědět. Luki Citerberg má otázku. Ak byste mohli, nebo Niko, to je ve slovenštině, pojď. Ak byste mali rozhodnout nějaký webtoon, který byste mali zadaptovat, který by to byl otázník? Já vůbec nemám webtoony načtený, ale přál bych ty jsi tedy četl nějakou tu... Já jsem četl Solo Leveling. Ale ten Gods něco, ne? Jak se jmenovalo? Něco s bohama. Jo, Gods of High School?
A že to myslím, že nedostane. Ne, ani, něco takového jiného, tam jsou takový... Jo, ale to není... To není, jo, Webtoon. To není Webtoon, to je... Jakože to je hlavně... Manhua. Manhua, aha, to okay. Je z Číny. A je to, jak se to jmenuje... A něco s bohama to bylo, ne? Jo, tam bylo demoni, pak tam bylo bohové tam byli, pak tam byli lidi a fakt to bylo hodně dobrý svět, to jako by se mi páčilo, kebyže to je v anime, ale to není Webtoon, no. Mm-hmm. Takže Webtoon nečítáš. Já bych byl rád, kdyby se zadatoval ten Solo Leveling. Mm-hmm. Ono je to jako, co se týká, ani než příběhu, ale skoro těch postav, tak ono je to ploché, ale mně se právě páčí... Páči se mi to, jak to funguje, jak to prostě se to odvíjá, jak to plyně. Jako pro mě, nevím, mě to fakt páčilo, když jsem to čítal, bo jsem nadšený z toho. Jak už novelu, tak i Webtoon samotný. Ty máš nějaký typ, Jirko, na Webtoon? Já je vůbec neznám. Já vlastně ještě předtím, než jsem viděl první díl Tower of Gods, tak jsem ani nevěděl, co je Webtoon, takže... Ok. Tak jo, tak druhá otázka, Niko. A nějaká neznámější manga, která by mala nějaký pěkný art style a byla by fantasy alebo něco také, něco na štýl Witch Hat Atelier a ten typ, no osobně by som fakt odporučila. Jo, to jsou typy na ty webtoony. Jestli máme nějakou mangu, která má pěkný art style a byla by nějaká fantasy. Takže jako není to mainstream a je to pěkně nakreslené. Toriko je fantazie, Torika doporučuju, ale to není zas tak pěkně nakreslený, Hergot. Jakože fakt hezky nakreslené, nevím, či... My jsme ti dokázali odporučit něče, co není mainstream, no. Máš nějaký tip, Jirko? Jako, není to fantasy, no. Vinland Saga není fantasy, ale je to extrémně pěkně nakreslený. Jasně, no. Tak to už můžeme rovno říct i to Berserka, které je fantasy. Těž mi to napadlo, ale těž to se jiné. A nebo ten Claymore není hezký, já nevím upřímně, jak on má kresbu. No, je, jako, myslím, že je takový docela takový průměrnej, no. Jakože kresbu... Jako nevypadá vůbec špatně, ale není to asi nic, o čem bych psal domů. Teď úplně zjišťuju, že ty fantasy vůbec neznám. Ne, no, takže asi ti doporučím všechno, co není fantasy, takže klidně ti můžeme kladat. Black Clover je pěkně namalovaný, i když ten příběh je sračka, ale jako kresbu má fakt dobrou, si myslím. Něco na štýl vyčetatelé, no. Ale to je teda spíš romantika, no. Ne, tak jako co ten Hungry Joker? To je moc krátký. Hele, Čarodějová nevěsta, pokud náhodou ještě z nějakého důvodu nečteš, tak to je hodně podobný tému vyčet. Já těž jakože ty nejznámější možná doporučím Vagabonda, ten je úplně úžasně nakreslený a realisticky hlavně, ale těž to není fantasy, je to prostě... A není to romantika. Je to sejný. Ale je tam Musashi, prostě, takže no, to musíte číst všichni. Je to Musashi, hej. Je to historický, no. Tak Daniel Jocké potom se ptal spíše na mě, jestli teda vím, co se stalo s Berserkem s českým, tak nemusíš se bát, odložen sice byl, původně jsme se ho měli dočkat už v květnu, což bylo teda před měsícem, ale skrz koronu, odložení anime festu a tak dále, tak byl posunut. Nakonec teda nečekáme na žádný festival a měl by vyjít vlastně už v půlce července, takže pokud posloucháš tyhle plky nějak, tak v době, kdy jsme vydali, tak za cca měsíc, což je fakt za chviličku. Takže Berserk, první svazek, už v půlce července. Po případě pro Slováky Júla. Výborně. Tak, pak tu byl dotaz ohledně, jak se těšíme na tu druhou sérku Země nezemě, což my ale jsme odpověděli, že my vlastně anime Země nezemě nekoukáme ani jeden. Neviděl jsem první díl, jsem viděl, myslím, to je první série, ale dělali jsem nepozoroval. To ten Ksibek robil, či kdo to robil? Ten... Jo. Já mi se moc nepačil. Já taky asi nebudu koukat z nějakého, jako ne, že by se mi to nelíbilo, ale nemám nějak potřebu. Já jsem viděl taky jenom jednu epizodu teda. No. Mně se nepačila ta animace, mně to prostě nesadlo, si jenom, že úplně mi stačí manga, že nepotřebujeme nic věcí. Ale opening se mi líbil moc. Okay. A OSTčka se mi z anime taky líbil, takže když jsem četl mangu, tak jsem si vždycky pouštěl k tomu ty OSTčka. A pak je tu teda ještě dotaz, to je spíš na Nika, protože já zase doma mám mangu, ale nečetl jsem ju. A to je, co říkáme my na Golden Kamuy, po případě, jestli se těšíme na třetí anime sérii. A ty si četl mangu, ne? No nevím, či to je odkaz na mě, to je skoro odkaz na Joka, protože já jsem si 20 kapitol jsem přečítal. Tak to je furt víc než já. A potom jsem to je taky víc než já. Já jsem to jinak chtěl čítat, nevím, proč jsem to dočítal. Já jsem asi prostě, nevím, či jsem na to zabudol, alebo čo, že to čítám. Pak 20 kapitol jsem přečítal a potom nějak pryč, prostě nič. Ale jakože Golden Kamuy by se mal dať, boha, jako mně se to páčilo, nevím, proč jsem to dropoval, ale asi skoro to anime, co jsem viděl nějaké ukážky, tak to jako vyzeralo to fakt dobré a to anime asi aj dám. Já si ho taky právě plánuju dát, no. Teď když bude ta třetí serka, tak to pěkně pospojíme dohromady a třeba pak budou nějaký plky, kdy to no, tak až to vyjde, tak potom to naraz. Hele, já jsem... No povídej. Já jsem přečetl první svazek, který mám doma
A jako to se mi jako líbilo dost, ale anime, hele, já jsem viděl nějaký obrázky, kde byl ten medvěd a vypadalo to úplně příšerně. Úplně jako, jako úplně anime? Si toho někde dělali, no a někdy si z toho dělali úplně srandu, že to bylo úplně katastrofální animace, tak nevím, jako viděl jsem někde úplně na to mýmy, na toho medvěda, jak to bylo úplně divně udělaný. Jak kdyby vzali fotku reálného medvěda a dali toho tam, no, jako já nevím, jako fakt divný to bylo. Ale nevím, no, takže jako já spíš jako dokoupím ty svazky, no, a někdy to snad dočtu, no. Protože jako ten první svazek byl super. A poslední dotaz od Rikua, nebo předposlední, jestli máme letos nějakou topku, kterou fakt vylížíme, on asi spíš teda jako míří na anime. Já se přiznám, že já docela jako ztrácím pojem o tom, co má kdy vycházet, takže já bohužel nevím, ale... Teď si jsem úplně jistý, jestli má být Boku Hero, tyjo, jestli to má být ještě letos nebo ne, ale to by byla pro mě určitě volba, no. Každopádně jinak asi takhle z fleku nedokážu říct něco, co by mě... Co to? Od té mapy, ten shonen, jak on se jmenuje? Jo, Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen. Jo, na to se vlastně těším, jo, díky za připomenutí. Ten má být v říjnu teda, no, takže na to se těším, páči, já jsem četl kousek mangy a... Jako neříkám, že to je ta nová next big thing od Weekly Shonen Jumpu, ale myslím si, že by se mohla zařadit jakoby v popularnosti vedle ten Black Clover a tak dále, jakože myslím si, že má potenciál docela. No a já tady ještě nechám takový dodatek, protože chci, abyste se kluci trochu rozpovídali, protože Riku ještě dodává, že Kimetsu je hodně podařený dílko a že souhlasí právě s Jirkou, že manga je zralá na dobrý konec. Ovšem, jestli si myslíme, jestli bude nějaká minisérie, nějaký prequel, sequel a tak dále, podobně jako Akamega Kill. No, Riku. A my teď ti můžeme říct, nebo minimálně kluci ti můžou říct, že ten konec je nakonec zklamal. Shit. Ale jako zklamal nás hodně, jakože fakt hodně, jakože já jsem ho na první dočtení nedočetl a ani na druhý dočtení jsem ho nedočetl. Ty vole. A bylo to to, a to je fakt jako extrém už. Já jsem to jenom prolistoval až do konce, jako, jo, takže jsem se koukl a říkal jsem si, to je úplně zbytečný to číst. Podle mě jako ta kapitola předtím je jako lepší konec než ten úplný konec. No jakože souhlas, jakože nemá více vůbec čítat do poslednou kapitolu, úplně nechápem, kde se to vynorilo v hlavě prostě toho autorky. Jo. A jakože, když jsem to čítal, tak jsem se ale vždycky, když jsem prostě počítal stranu, tak jsem se pozeral, že kolko stran mi ještě zostává, protože to bylo fakt utrpeně, to prostě, to bylo fakt úplně mimo, já nechápem prostě, že jakože, okej, chcela asi být originálna, alebo čo, ale vůbec. Jako uklidnil bych lidi, kteří se to hodlají číst, jakože ta manga je uspokojí. Je to uspokojivě ukončený, není to nějak jako, že by to mělo mindfuck konekci, jenom ta kapitola, ta poslední jakoby navíc, zbytečná, úplně jako nezajímavá a zároveň člověka mrzí, že když teda už tam mohla být ta kapitola, tak se tam mohla víc ještě věnovat těm postavám, který má člověk rád a ne úplně něčemu jinému. Je to asi jako kdyby, já nevím. Věnuješ se úplně jiným postavám, no. No, prostě přesně tak, věnuješ se tam najednou úplně jiným postavám, který v manze nikdy nebyly. Jo, a to vlastně člověka nezajímá, takže asi tak. Takže jako Kimetsu je jako dobře ukončený, všechno je tam uzavřený, jenom ta poslední kapitola je zbytečná a naštvalo nás, že tam nebyly ty původní postavy. Hele, já vám můžu rovnou dopředu říct, jak znám Jumpa tak ta poslední kapitola byl prostě prequel k tomu, co ona chystá za novou mangu, takže no stress jako. Jo, tak už to bude respekt. Jako, asi nečet. No právě. No ono to vychází z těch novel, oni jsou fakt mega populární. Jedni z nejpopulárnějších, co se týče tady těch bokovek z jumpovských sérií. No jako nevím, ale nějak, že vůbec to... Chápu. Nepotřebuji jako sledovat nějaký další průběh z high schoolu. Jakože nějaký jiný autor píše nějaký novely, které jsou populární se současnosti a ona si řekla, že to teda propojí a na konci to teda jako propojila, jo. Náhodně. Nebo jako to bylo promyšlené? No ne náhodně, nebo... já si upřímně myslím, že v tom je nějaký business plán na další roky, jak těžit Kimetsu, protože ona věděla, že jde do konce, tak tady hodila tuhle kapitolu, aby jako ubezpečila fanoušky, je to celý jeden svět, je to kanon, což tím vysvětlila úplně jako všechno, že to není jenom random jako hozený do moderní doby, ale sleduješ trochu jiný postavy, což se najednou vysvětlí, no a tím pádem máš jako zadělanou půdu na případný další jako dojení, že jo, teď to je úplně jasný. Mně to přijde jako logický business krok prostě jako. Jako jo, a přijde mi to moc jako chytrý na Japonce, který si moc nepromýšlí. Výborný business krok, ale nevýborný nápad to zapojit jako poslednou kapitolu prostě do nějaké mangy. Jasně, to souhlasno. Jakože kdyby to dáš jako bonusovou kapitolu nebo něco také, tak v pohodě, ale preboha toto nazvat finálnou kapitolou, tak já nevím prostě. Souhlas úplně, jako podepisuju jako se potom říká. A není tam napsaný třeba epilog jako kapitola? Není to, je to čistě číslo tam. To je jako prostě finální kapitola, si zakopeš na hlavu, fakt.
Tak to je blbý, no. Dobrý. Lukáš Boháč jenom teda je rád, že po tolika letech, on už 5 let poslouchá Plky, tak je, tak je super, že takhle dlouho s náma držíš. Každopádně tam opět je ten názor, nebo spíš dotaz na Neverland, takže na to už jsme odpovídali Lukáši. Bohužel mangu sice čteme a dočteme snad, ale to anime nějakým způsobem zatím ignorujeme. Ještě teda Lukáš dodává tip na sérii Kaguya-sama, Love is War. Nezná to někdo z vás? Já jsem viděl první díl, no. Pouštěl jsem si, ona teď běží ta druhá série, že jo, tak jsem si řekl, že si to dám. A jako není to špatný, ale viděl jsem i Meonovo video, kde to hrozně jako hypl, že to je jako, jako romantický Death Note a s tím po první díle nesouhlasím. Jako jo, je to dobré, je to, hele, já bych to připodobnil spíš k Sakamotovi. Je to dobrá gag jako manga, lomeno anime, jo. Je to dobré, je to dobrá gagovka, dobrá komedie, ale rozhodně to není nějaký, aspoň ten první díl, nějaký super inteligentní. Tak to si nemyslím. OK. Dahakere potom píše dotaz ohledně filmu Mirai no Mirai a že jako moc nepobírá ten hype a že celkově jako ho to úplně minulo, i když se mu ten film jako líbil vizuálně a příběhově a tak, ale prostě nepobírá, proč se kolem toho strhla taková pozornost a jako vydělalo to tolik peněz, kolik vydělalo. Tak máme tak k tomu nějaký názor? Proč si myslíme, že to tak zafungovalo? Tak je to Hosoda, že jo? A Hosodovy filmy jsou prostě obecně populární v Japonsku a vlastně i u nás, protože poslední 3 nebo 4 u nás byly taky v kině, takže prostě na Hosodu lidi chodí. A jako souhlasím, že Mirai je jedna z, je možná i Hosodův nejslabší film, což vůbec ale neznamená, že to je špatný film. Já jsem ho viděl v kině 2x a po druhý jsem si ho užil teda ještě víc. A mám ho vlastně strašně moc rád a vlastně někdy bych o Mirai chtěl udělat video, nebo možná celkově o Hosodovi bych chtěl udělat video, protože to je prostě téma na prostě celý video. A já nevím, já ten film fakt mám hrozně rád, je to skvělý, hezký, rodinný film, který čerpá prostě z japonský nějaký jako buddhistický, šintoistický tradice, je to v tom všechno krásně znázorněný a strašně jsem si to užil prostě, jo. Ale chápu, že na první dobrou vlastně to působí relativně obyčejně. Mir Freeze One, aspoň doufám, má 3 otázky. První, jestli někdo z nás čítá Boruta a jestli jsme na ongoingu a jaký na to máme názor. Jsem tady, myslím, jediný, kdo to nějak jako nedropl, kdo to nevzdal. Já tu mangu nečtu, já teda tak nějak jako vím, co se tam děje, protože si jako prolistovávám nějaký synopsie s tím, že ale jsem spíš v anime jako ponořen, jsem u 90. epizody. Já jsem to říkal už na začátku, mě to baví, protože je to návrat toho starého Naruta, původního, bez Shippudenu, a bylo to v době, kdy ještě nemuseli zachraňovat svět a mě tady ty prostě, jak říkáš vždycky Jirka rád, ty slice of life v tady těch shonenech docela baví, takže chápu, že to není jako pro někoho, pro spousty lidí, kteří mají rádi akci, třeba Niko by u toho strašně trpěl, si myslím. Já jsem u toho trpěl. Ale mě to prostě nevadí. Já nemám problém strávit 90 epizod v nějakém světě, který mě furt zajímá a jako klidně já si to posune prostě jenom o 1% v tom příběhu. Mě to fuk, mě to nějakým způsobem prostě baví. Já beru to jako takový večerníček, který si prostě pouštím jen tak někdy k obědu nebo k něčemu. Je to taková prostě oddechovka pro mě. Pak je tu názor na Black Clover a jestli čteme ongoing, ani jeden z nás, že? Ne, to jsem dropal po 10 kapitolách a tam snad. Já taky tak nějak. A jinak ano, všichni víme, strašně se to zlepšilo, je to strašně cool a tak, ale ne, furt ne. Ale že všichni to víš, jako komentujou, ale ono se to pak strašně zlepší, ne. A nedávno jsem si stáhl první. Fairy Tail se vysvětlil na konci, posledních 5 kapitol vysvětlil úplně všechno. Ne, jako lidem stačí jenom, že to je fakt jako akční a epický, víš, a tak, ale přitom to furt má stejnou jako... Ale to čítáš, že ty úplně vidíš tu kopírku úplně všechno, co jsi doteraz čítal, úplně všechno tam je. Já nepotřebujem čítat surhun všechno, co jsem kdy v Miloci čítal, chápeš? A jinak je to ještě názor, co si myslíme o God of High School, což je to nový anime, který že zaštiťuje ten Crunchyroll s kýmsi, teď jsem zapomněl. A má to vyjít v létě, že jo? Viděl jsi trailer? Viděli jste trailer? Myslím, že jsem to neviděl, ale God of High School by mal být těž ten, je to ten manva webtoon. Přesně, to mal ono to jak Tower of God, že to vzniká ve stejných podmínkách, jakoby, že to je další projekt. No, já jsem si něco o tom čítal, lebo jsem si to dal do read listu, že bych si to teoreticky mohl prečítat. A já o tom vím iba to teda, že máš nějakou tu střední školu, kde je jakoby nějaký turnaj a oni tam všetci nějaký bojují. Takže to je jediné, čo jako o tom vím. Já jsem viděl i trailer tom... a zase animačně zajímavý, podobně jak ten Tower of God, ale otázkou je, co ten příběh, no. A je to série nebo film? Série to bude, série. Aha, tak to asi, já ne. Tak, Vladimír s Vejčkem, nebo s římskou pětkou, těžko říct, se ptá, jestli jsme viděli Girls and Panzer, já teda ne. Holky Girls. Girls und Panzer. Holky Panzer. Girls und Panzer, jakože německy je to. Je to je und, já jsem si to překlep. Jo, jo. Aha, okay. A to je prostě jako, představ si jako Kejon,
jenom s holkama v tanku. Už teď jako, mě to nudí, je, no. Jako je to strašný, jako. Prostě to je pro jako specifickou skupinu lidí, která my bohužel nejsme. No, možná bohudí. Možná bohudí. Neurazil. Okay. Myslím, že ty spoustu lidí dává palce dolů, no. Že nemáme vkus. Anime 258456, což musí být vtipný si to pamatovat, se ptá, jestli si myslíme, že jestli po nové sérii Bleachu, teda asi myslí to anime zakončující, bude nějaká nová Bleach hra. Hele, upřímně si myslím, že oni furt štaví tu mobilní Gamesu, tam furt přidávají ty jednotlivý jako ságy a ty postavy, takže ta určitě poběží dál, ale jestli vyjde nějaká třeba nová konzolová hra, jako velká, jako exkluzivitka, jako konzolová, to si úplně nemyslím upřímně. Já bych se tomu nedivil vůbec, hele, Bleach má dvě hry měl? Tehdy na konzolu. Víš proč má dvě, protože se tolik neprodávali, no. Ale hele, mě by to, hele, jako kdyby to udělali tvůrci od Naruto, co dělali Naruto Ultimate Ninja Storm, jasně, jako bojovku, s Bankaema, tyjo, to by bylo úplně úžasný. Nebo kdyby udělali třeba crossover Naruto a Bleach, ty, to by bylo nejlepší hra všech dob, nebo nejlepší bojovka, to bych si fakt užil. Ale to asi nikdy nevznikne, no, ale já bych si to užil. Hele, já tomu nevěřím, že to vznikne, ale klidně se budu plíst. Počí The Dog jenom se ptá, nebo spíš doporučuje sérii Eizouken, což vůbec neznám, že nám to doporučuje. Jo. Já jsem si teď stáhl první díl, no, ku podivu. To je, ono je to asi, ono je to ze stejný sezóny jako Doro Hedoro, takže asi sezónu zpátky nebo dvě. A vypadá to animačně hodně zajímavě a má to jenom 12 dílů, tak jsem si stáhl první díl, takže možná příště něco o tom povím, jestli se na to podívám. Cool. Gabriel Skoupil má otázku, aké historické období nebo událost bychom rádi viděli v manze nebo v anime podobě. To je docela dobrý. Jakože Vikingy už tu bohužel máme, což je období, který by mě zajímalo, ale já teď jako, když jsem byl namyslený z Assassina, mě by docela zajímalo něco z Egyptu, nebo něco z nějakého třeba i starověkého Říma, o něco o pár let později, jako něco tady z toho staršího období, kde vyloženě jsme neměli zbraně jako střelný a tak dále, ale fakt to bylo takový, že by se tam mohlo odehrát zajímavá politický příběh, jo, ať už by to bylo kolem nějakých těch Kleopatry a tak dále. Ale zajímalo by mě, což i Magi možná trošku k tomu jako směřoval, ne? Že trochu až do té staré doby, nebylo to tam, potom ke konci? Nebo to byl úplně jiný svět? Magi má svůj svět vlastně. Jo, ok, dobře. Já jsem to nedočetl, takže... Magi má svoje vlastní světy, tak. Tak, jo, ok. Nebo zase mělně. Takže já bych viděl rád něco tady z toho starověku, no. Co máte vy za nějaký období? No, já osobně, nebo asi myslím, že už tady lidé vědí, že mám rád teda k dark historii, fantasy v středověku. Mm-hmm. Takže v podstatě všetko, čo je v stredoveku a má to nejakým spôsobom démonov, rytierov a všetky tieto veci, tak to mám rád. Takže či už to je proste na štýl, neviem, proste nejakého kráľa Artuša, alebo či sú tam proste nejaké vlkodláci, alebo čokoľvek, čo tam môže byť, tak proste mi to bude páčiť. Preto aj proste mi nejakým spôsobom padlo to na nácu, pretože za prvé to je teda stredovek a za druhé tam má všetky tieto fantasy rasy, takže to je fantazia a stredovek. A za prvé, za druhé, za tretie, o švete, a tak dále. Tak dále, tak preto mi sedí aj vo veľkom Berserk, pretože práve tie temné fantazie tiež odohrávajúce sa akoby v stredoveku. Takže všetko v podstate, kde sa potláča nejakým spôsobom inteligencia, vzdialenosť a nejaké napredovanie a práve sa to zameriava len na to samotné prežitie a na ten temný svet, tak mne sa páči. Takže toto obdobie, keď sa pýtaš na nejaký akože, vysomenie udalosť alebo historické obdobie z nášho sveta, tak fúha, čo by bolo také dobré, ako... No niečo v tom stredoveku, proste nejakým spôsobom, proste pálenie čarodeníc, kráľovia, vojny, proste obsadzovanie svetov... Kingdom, proste. to mi úplne značí, proste unifikácia Číny. Proste. Nechtel bys třeba ako nejaký drsnej, akoby mafiánsky příběh ze Slovenska? 90. roky, no, to by bolo fajn. Korupce. Únos prezidentova syna, by sa to venovalo. Jo, no, kľudne, pokojne. Ale není to stredovek, hoci možno tak Slovensko tedy pôsobilo, tak není to stredovek, takže nič nenapredovalo v tej dobe. No. Tak Jirko, co ty, ja typu, že ty chceš Musashiho a nejaký období samurajů, ne? Jako je to moje, no hele, já mám všechny japonský historický období rád, já nemám žádný speciálně oblíbený, ale hlavně všechny byly už nějak zadaptovaný, že jo, ale tak kdybych si mohl vybrat, tak třeba období mezi, vlastně období, kdy končilo období Edo, kdy se jako, když se začalo samurajům zakazovat nosit meče. Tak to je třeba moje oblíbený období. Dobré, jinak PS, joke back to plky, no uvidíme.
až nám zaplatí. Hele, pray for joke musí být v komentářích pray for joke, a když to tam bude 10krát minimálně, tak tady příště bude joke. Ale ne 10krát od jednoho člověka. Tak možná napisat ten anime 2, 4, 8, 5, 5, 5, 6, tak můžeš to napsat za svých dalších 248 555 účtů. Mitch Goat má otázku na Nika, jestli má cenu koukat na celý One Piece, anebo raději číst mangu. Má cenu pozerať na AMVčka na YouTube z One Piece. Ne, čo se týká anime, má to prostě, je to z 98. roku, začal vycházet manga, anime myslím rok na to, alebo dva. Takže má to pomalší rozběh, je to prostě troška stupidnější z začátku. A ta manga si myslím, že troška drží pokope, viacej z začátku, že je to tak jako viac pochopitelné, než ten začátek toho anime samotného. Každopádně, keď sa k anime podľa mňa prebuješ už takému Arlong Parku, kde už sa nejakým spôsobom rieši niečo viacej, rieši sa rasizmus a nejaká nadradenosť iných rás, tak to práve začne byť podľa mňa zaujímavejšie a oplatí sa to pozerať. Do jakej časti sa to oplatí pozerať, to už je otázka, dajme tomu, že to... do Punk Hazardu, pre mňa aj ten Fishman Island bol dobrý, do Punk Hazardu asi už by som začal pozerať ten One Piece, kde práve tým ľudí to strihá a strihá to na viacej, aby to pasovalo na, to, na tú mangu, aby tam proste neboli zbytečne fillery. A, ale manga je super, mangu tiež, môžeš kľudne dať byť dve naraz, môžeš to porovnávať, prečo ne? Ja doporučujem vždycky všetko z One Piece, takže není o čom. Tak, Martin S, myslím, že predposlední, co má nejaký dotaz, tak... Jestli jsem já osobně u nějakého Dragon Ballu dal číslovku 10 jako v nějakém hodnocení, a já si myslím, že ne. Myslím si, že vždycky padaly max jako osmička nebo devítka. Mám pocit, že jsem fakt ničemu z Dragon Ball světa nedal, i přesto, že ten svět miluju. A vlastně mám nakoukaných všech 36 věcí, které je spojeno, minimálně na My Animalistu mám dokonce odznak za to, že jsem viděl úplně všechny projekty s Dragon Ball tematikou. Takže opravdu ani jednomu jsem tu desítku, i když tam to není. Je to tam na desítky? Nevím teď. Nedal jsem prostě ani jednomu plný počet. A pak má ještě jednu těžkou otázku na všechny. Co vám přijde jako váš největší rest z anime nebo mangy? Pro mě je to Jojo, někdy to musím už dát. No mě furt vadí, že jsem neviděl toho, jak se to jmenuje, Hokuto no Ken, já si myslím, že to je taková klasika, a nemám teda nakoukanej vůbec Evangelion, to mi taky jako přijde, že to je velký rest, no. Takže tyhle dvě věci asi z mýho hlediska. Je tam samozřejmě spoustu těch Mirai Nikki a takových, ale já si myslím, že mě by to nebavilo, no. Tě, Mirai Nikki by tě nebavilo. Že jo. Už by dneska nebavilo ani mě, jo. Jako tehdy by bylo fajn, ale to ti musí být 13, musí být nadržený pubertě, jako by tě to no, já si myslím, no. V podstatě Chocobet od Tezuki, Dragon Ball by som tam tiež asi mohol zarátať a asi aj dosť veľa filmov z Ghibli si myslím, že by som mal ako vidieť. Co ty, Jirko? No, ako Jojo a Hokuto no Ken sú veci, do ktorých sa ešte určite chci pustiť, takže třeba to, ale ešte přemýšľam, abych jako řekl něco originálního. Tohle je Akira za mňa, sorry, Akira. Ty jsi neviděl Akiru? Ne, neviděl jsem to. Akira je asi taký môj najväčší rest. Z těchto plků. To je môj najväčší rest, ktorý proste sa stále odklada. Už vím Ghost in the Shell, to je můj, já mám doma mangy, že jo, takže určitě bych se chtěl podívat na film, chtěl bych si přečíst mangy, porovnat to, chtěl bych se podívat i na seriál, takže Ghost in the Shell, Duch v mušli je můj největší rest. Ok, a teď mám zase úplně specifický ještě dotaz od Martina na Jirku, doufám teda, že to je ta hra, protože se ptá, jestli známe herní sérii Ni no Kuni, že teďkom hraje druhý díl a že mu to přijde moc pěkný, jen mu tam chybí namluvené dialogy. No a já mám pocit, Jirko, že ty jsi to koupil, ne? Jo, koupil jsem si to. A jsi zklamaný? Jsem z toho zklamaný, no. Hele, takhle, ono, první, nebo ono, na tom dělalo studio Ghibli, nebo minimálně ty lidi na tom dělali. Na první dílu úplně, na druhém myslím, už ne tolik, ale furt ten vizuál se drží, takže taky jako ghibliovský. A jako, je to fajn, vlastně teď vznikl i film, že jo? Na Netflixu, ano. No. A jako, vizuálně je to hrozně hezký, když si k tomu koupíš i artbooky a prohlížíš si, tak je to jako hrozně hezký a tak. Ale spíš je zajímavý ten svět a to, jak to vypadá, než potom, jak se to jako hraje. Jako mě jako... Jakože minimálně jako dvojka není dobrý RPGčko, ale co jsem četl na konzolistové recenzi, tak prej jednička jako lepší. Jo, já jsem jedničku nehrál, takže nemůžu soudit, ale dvojku jsem po pár hodinách vypl, no, takže tak. A tak. Fakt mě to mrzelo, protože se mi to moc líbilo jako vizuálně, takže asi tak. No já si myslím, že tu vizualizaci to je hned to, co si spojí s touhle hrou, protože i mě to oslnilo, ale přesně jsem věděl, že to není ta hra, kterou jako budu hrát a která by mě bavila, no. Každopádně, poslední dotaz těchto plků, Jiří Polášek ohledně Kimetsu no Yaiba, protože on píše, že to vzdal po druhé epizodě, co se do příběhu, hádám teda v anime, co tam přibyla postava Zenitsua, s tím, že to nedává, že to jako psychicky úplně jako nezvládá a že...
že teda se ptá na to, že my jsme říkali minule, že se v Kimetsu docela často umírá, tak jaká je naděje, že by tahle postava jako chcípla? Bolestivě. Bez spoilerů to mám říct jak. Jako. Na to je totiž odpověď jenom ano nebo ne, a já nevím, jestli to mám říct. Ale tak, já to řeknu jinak. Zenitsu je jedna ze tří hlavních postav. Odpověď si na to sám. Ale no. Jako tam, jako na konci... No ne, jako no jako je... sice jo, ale pořád máš základní trojlístek, čtyřlístek, dejme tomu. Jasný, no. Jakože... Hele, řeknu to takhle, na konci se musíš obávat... Ale na konci se musíš obávat úplně o všechny, jakože úplně. Tak třeba, no on se obávat nebude, nějaká, že jo? On spíš bude je tam, nadšený, je tam, když... Je tam nějaká naděje, ale... nevím, no... Jak to říct? No, já ti povím jen toľko, že já už jsem vlastně hovoril, když jsme rozoberali taky Kimetsu no Yaiba, že největší výhoda mangy oproti anime je právě to, že toho Zenitsu a nepočuješ té mange. Takže keď chceš nějakým způsobem prebovat první 40 kapitol, která má o něco horší kresbu, tak si daj mangu, je super. To anime, bohužel, no, prostě krčí tam, no. A je strašně otravný, jako těž jsem, nejsi jediný, co s tím má problém, takže... Mimochodem, Zenitsu mně přijde, že jako jediná postava, který jako odflákli jako charakterový vývoj. Že tam jako je, ale normálně ho jako fakt jako že tam jsou, tam prostě chybí mezi články, mezi tím, jak on se vyvinul a vyloženě on se nějak vyvine, jako z jedný, jako v jedné scéně poser a v druhé scéně už ne. Jako, a je no, to hrozně divný. Tenhle prvek využili i v tom, to je třeba ten v Koloseu, One Piece, v Dressrose, tam je jedna taková postava, co přece usne nebo něco a... Co to tam je? Jo, Cavendish? Jo, ale jasně. Cavendish, ne? Cavendish nemá jo, taky ten prvek, že usne a je najednou bedes? No, on je ten... Spící. Na měsíční. Jo, takhle. Takže on keď zaspí, tak je vlastně... Neuvědomuje si, co robí a je úplně někdo jiný. Jo, ok, dobrý. Ale Zenitsu fakt jako podle mě pokazili, no. Tam i pak jako se objevují postavy z jeho minulosti a pořádně to není prokreslený a jako vysvětlený. A ten druhý je prokreslený, prase? Jo, ten má podle mě skvělý jako vymyšlený backstory. Nice. Ty máš všechny jako postavy a jakože podle mě ten Zenitsu je rovnako jako premyslený jak všetci ostatní, akorát prostě tím, jaký on je a prostě není to oblíbená postava, tak tě to nezajímá a tím pádem automaticky všechno, co je s ním spojené, tak ti přijde slabší. Ale jako já nevím, mně to přijde společně s prasem úplně rovnaký, co se týká té minulosti. Mně ne, no ale to bychom do toho moc zabředali. To je ono. No, vy tady, já jsem totiž si pamatoval jednu věc, ta vaše neoblíbená postava je totiž v žebříčku japonských čtenářů druhá nejoblíbenější, jo, takže fuck it. Ježíš. Protože já vám to říkám, to jsou přesně ty typy postav, které Japonci milují prostě. No. Jak může někdo mít rád ubrečenýho blbečka, to fakt jako nechápu, tyjo, do toho ale se jako... Ale to je prostě, teď to musíte znát už z těch japonských děl, že prostě tyhle nejvíc frčí. To byl se na Black Clover. To je jako fakt jako, jak to může někdo frčet, to je prostě jako, bože. Je to tak, no. Já jsem to vám tomu nemusel kontrolovat, protože jsem si moc dobře pamatoval, že on byl mega populární. No dobrý, tak jo, tak jsme úplně na konci, my vám strašně... Co tam padá? My vám strašně moc děkujeme za tu odezvu, za ten feedback, strašně moc dotazů tady padlo, tak doufám, že jsme vás úplně neuspali a pokud ano, tak jste se probrali a jste teď strašně OP. No a my se budeme těšit zase za nějakých 14 dnů, teoreticky bychom mohli probrat zase nějaké nové série, ať už na Netflixu nějaké filmy, nějaké dojmy. Určitě, Niko tady pohejtí, po případě pohypí konec Neverlandu a uvidíme, co se naskytne. Nějak se k tomu asi vyjadrím, no ale... Ok. Jirko, ty máš něco v plánu zkouknout? No, já teď koukám na Seishun Butajaro. Jasně. Což je taková série, co byla loni hrozně nahypená a já jsem se koukal na první dva díly a strašně se mi to nelíbí, takže se těším, až to strašně vyhejtím. Ne, ale třeba se to ještě zlepší. A toho Izoukena bych se taky chtěl kouknout, má jenom 12 dílů a určitě se chci kouknout na Tenkinoko, protože už je to v Blu-ray kvalitě. A možná na ten Promare, no, takže jako ten Promare, nějaký vlastně. plány jsou. Super, tak jo, tak my doufáme, že jste si tyhle plky užili a můžete se těšit zase příště. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište, pokud se plky líbily a jste na YouTube, tak hoďte palec nahoru, odebírejte kanál, popřípadě jestli na Spotify, tak si nás tam dejte do knihovničky oblíbených podcastů. Tak jo, mějte se. Děkujeme, že jste nás počívali do konce a ahojte. Čau. Hezký den, ahoj.